Pozdravujeme všetkých fanoušků motorsportu a F1 zvlášť. Za nami velká cena Austrálie, dámy a páni, a konečně po velmi dlouhé dobe to, čo bolo. To, čo bolo konečne srdcia formulových fanúšikov, samozrejme nie úplne všetkých, zaplesali. Vstávať sa rozhodne oplatilo. A tento debriefing, myslím si, že nás všetkých utvrdí v tom, že sme byli svědkami opäť skvělé formulovej show a naozaj príbehov, na ktoré si potrebujeme veľmi detálne posvietiť. Zdraví vás Števo Ajzele a Jozef Král. Ahoj. Tak Pepa, tvoj úvodný feeling. <laughs> já samozřejmě a fanoušek, který faní pouze světu Formule 1, že jo. Jo, <laughs> konečně. To je samozřejmě nepřeju vůbec nic špatného Maxovi Verstappenovi, protože ono to k tomu motorsportu prostě tak nějak patří a to odstoupení se nějak tak už nabízelo. Prostě ta statistika, to je mrcha, co si budem. To prostě muselo to jednou přijít a Paradoxně musím říct, že i přesto, že Ferrari strašně přeju ten double, strašně jim přeju, přeju že opravdu to dopadlo, přeju to i, ne, i, i šíleně moc vlastně Carlosovi, protože Carlos Sainz to, co prožil uh, za těch posledních 14 dnů, to je neskutečný, A jak to všechno zaklaplo. To je prostě bomba, skvělá reklama pro samotnou Formuli 1 s tím obrovským příběhem ale i přesto mě trošku mrzí, že tam ten Max Verstappen nebyl, což je ten paradox toho, že vlastně konečně se nám změnilo to první místo. Už jste si mohli sundat ty samolepky žeho, z, toho, z ty jedničky. Ale vlastně já měl takový pocit, že by to bylo možná ještě napínavější a vlastně byl to ten moment, kdyby normálně Max Verstappen oficiálně mohl být pod tlakem právě Ferrari a nakonec to mohlo být takový, no, Víte, on odpad proto vyhrálo Ferrari, ale mohlo to být takový, hele, oni se o to poprali uh -huh. a možná mohlo vyhrát i Ferrari. Takže to se už nedozvíme, každopádně za mě samozřejmě takový snový výsledek a vyplatilo se stávat. <laughs> uh, a další úplně zásadná otázka, vstupenky na Ice King Tour do Hradce Králové máte? Protože my tu v predpremiere s našimi pilotmi už sa chválili, i v komentároch, že už sa nesmierne tešia. V pondelok od 10.00 začíná verejný prejav a predaj. No, veľa sme toho nenaspali, ale nevyhovárame sa, pretože stále sme nabití adrenalínom a emóciami. No a na čo sa fanúšikovia môžu mimochodom len tak bajdovej tešiť už o necelý mesiac v Hradci? Už len ta kapacita Kapacita je velká, jednoznačně. Vlastně dostáváme se zase zpátky přes tu tisícovku, což je takový to magický číslo, takže uh, kapacita je velká, tím pádem věříme tomu, že se dostane opravdu na většinu z vás. Ale i tak, opravdu, pokud chcete, tak neotálejte, protože ty lístky budou mizet rychle. Pravděpodobně už tuhle chvíli, jestli to posloucháte, lístek nemáte, tak jste propásli právě už prvotní předprodej pro naše členy Ice King týmu. Takže s tím neotálejte, ale bude tam spousta zajímavých věcí. Každopádně si myslím, že ta nejlepší pozvání jako taková je vlastně ta show, kterou nám Formule 1 poskytuje. A to, že jsme si všichni tak říkali, no jo, tak Max Verstappen vyhraje všechny závody, ale uh, opak je pravdou už tuhle chvíli to vlastně neplatí. A věřím tomu, že ty nadcházející ještě přinesou dost zajímavých věcí, krom samozřejmě toho a tradičního, už je Tombola a spousta dárečků, spousta krásných věcí a doplňkového celého programu, ať už je to vlastně od Shellu, od Red Bullu, takže takový ty tradiční věci. A táto rekvizita od Lega, tu samozřejmě vůbec nie je náhodou a já ja poprosím poprosím fotografiu, protože dnes, Pepa, máme velký den. Dnes máme výročí 24.3.2013. Jsme sa my stretli prvýkrát osobně v štúdiu před velkou cenou Malajzie. No, si sami, jestli to je lepší nebo horší teď. Určitě jsme byli o pár kilo lehčí, to jako je tuto v tom ani ne o pár. A vlasov bylo Uh, no, to... Cestě, Vraťme se k tomu lepšímu. Dajte to, lepší Daj to preč. dajte to dajte to uh, Máme tu vlastně, máme tu hned dve lega. Mm -hmm. Mm -hmm. Jedného uh, z našich Ice King pilotů, nebo mechaniků, mesačné je mesační členstvo, vyžrebujeme na konci dnešného debriefingu. Budeme žrebovat i dvě městěnky do studia. Hlavně je ta motivace opravdu dát dobrou otázku, protože ta nejlepší otázka, která nám tady padne do toho četu a kterou se zodpovíme, tak právě získá LEGO. A ještě nebudu ukazovat, jaký, takže se musíte snažit, protože určitě bude moc hezký. A, a zaměřte to... aj na Instagram uh, IceKingF1, protože tam máme druhou škatulku tohto nádherného lega a pocty, McLarenu a Ayrtonovi Senovi. Takže taká malá, milá odmena a mnoga leta živí o... Pepa, ďakujem velmi pěkně za těch 11 rokov. Na tu B, tak Podobně, podobně. Tak hlavně dalších ještě 11 potřebujeme tam dát, doufejme. Možná i dió, co? Myslím, to že sňatek. To... <laughs> Myslím, že jsme to ale oslavili velmi motor športovo krásně. A tradičně na úvod, obod... dajme si top meme tohto soutěžného víkendu v Austrálii. treba to odlehčit a myslím si, že tým Alpín, ako je slabučký, že si dovolil dať takýto post, že dvojité predbehnutie Ferstapeda, keď chudák bol vlastne už mimo hry. No to už skoro ani není vtipný, už ich je fakt líto. ale jsou to srdcaři, jako PR manažer, bombardiák, že to tam dal. Akože... <laughs> Bolo silné. Takisto, vidíte, nikto zatiaľ nevyzral za posledních 21 velkých cien ako tento frajer zo Španielska. A to nemá slepáka. To je frajer. A budeme sa o tom rozprávať naozaj veľmi podrobne, lebo on nemá slepák, ale nemá ani zmluvu. Daniel Ricciardo pokračuje v trpkom príbehu svojho návratu, comebacku do jednotky. Logan Sargeant iba v pozícii diváka takisto velmi veľmi špecifický a nečakaný príbeh, svojím spôsobom aj trošku kontroverzný, ale ta červená mašina, ako dnes letela, tak to bolo, myslím, že celkom kúzelné a potešilo to, potešilo to rozhodně rozhodne mnohých. A kolízia, ktorá opäť, dá sa povedať, že spolarizovala aj, aj fanúšikov a myslím si, že aj odborníkov, pretože to, čo vyvedol Alonso na Rasela, bolo to fér? Nebolo to fér? Zodpověme si, ale ono, aby jsme se nenechali zase unášet takovou myšlenkou, že wow, teraz všetko je krásné, slunko světí, voda láka, Verstappen vypadl a nikto z nás neje škodoradostný, ale, ale a ako dopadla typovačka? Jinak nevíš, naša icekingová typovačka na, na Instagrame? Vůbec ne, to nějaká je. Aha, no okay. dobře, tak jo, tak trefil. Gratuluji ti teda veřejně. Celý, celých několik závodů to tam dávám, co čtyři víkendy, pět víkendů, říkám, ho nedojede. Vždycky říkám, vynechám ho. A jednou si řeknu, ale tak tady už, už to ztrácím tu naději, ty to tam dáš, ono ti to vyjde, ale dobrý, trefa, dobrá. A ještě na to nejkrásnější že když jsem dal tu typovačku, že Science Leclerc Norris den předtím, tak v komentách samozřejmě ma hejtovali. Už se tam našli, víš, chytro takže. Takže ano, užívajme si motorsport tak, jakou je. A možno ale vráťme se o jednu zákrutu zpět, že Verstappen vypadol, v šampionáte to je zrazu extrémně vyrovnané, ale chápeme i také hlasy, které tvrdí, že to je len taká jedna lastovička, podobně jako Singapur, a že, a že first Ape na Red Bull se vrátí ještě silnější. Pritom Čeko Perezně zahlásil, že Max by nevyhrál, ani keby tu poruchu nemal. No to je právě to, co já jsem narážil hned na začátku, protože přesně většina těch škarolídů si, si řekne, No jo, a tak teď on odpad. On vlastně tam nebyl s kým závodit a je to ten vlastní člověk. A ten jezdec, který ho vy chcete porazit, tak tam nebyl. Ale dneska fakt ta síla Ferrari, to jak jeli, a teď konkrétně musím říct, konkrétně Carlos Sainz, ty klobouk dolů, prostě to tempo, jaký měl, jak manažoval ten závod, jak ty pneumatiky vypadaly, on opravdu vypadal extrémně silný. Samozřejmě mu pomohlo těch pár gramů, co mu odlehčili, to slepý střevo asi pravděpodobně, ale samozřejmě s Randy Bokem, ten výkon byl neskutečný a proto jsem říkal, že mě vlastně mrzí, že tam ten Max nebyl, jelikož tam mohl být opravdu brutální souboj. Nemyslím si, že by to bylo tak, že, že by Ferrari dominovalo, to zase ne, to je jenom Čeko Pérez si tam trošku přihrál tu polivčičku, protože ten jeho závod byl, <coughs> jak to říct, diplomaticky tragický, <coughs> cože, cože. ale mm -hmm. nebylo to ono. No a každopádně proto on to tak teď teďka pojmenuje, protože už se nedozvíme, jak by to dopadlo. Samozřejmě půjdeme do dalšího závodu s tím, že nadále Max Verstappen je tím kandidátem na to vítězství, ale v prvních třech závodech, i když to tak nevypadá, tak taková ta jistota, která v Red Bullu byla ty, ten minulý rok, tam prostě není. Celý víkend v Austrálii byl extrémně nervózní. Od začátku, od prvního vějtí. Oni prostě se v tom motali a teď hledali tu cestu. Nakonec sám Max byl extrémně překvapený, že vyhrál kvalifikaci. Vyloženě on řekl to slovo jako surprise, že byl vyloženě překvapený. s tím vůbec nepočítali. A v fáze, fázi, pokud jste s námi sledovali ve čtyři hodiny nekřesťanského času studio, věřím tomu, že jo, tak jste mohli vidět to srovnání head to head. Carlos Sainz ten čas ztratil v jedný jediný zatáčce, jak by pravděpodobně i tu kvaldu vyhrál. Což jsou právě takový ty střípky, které začínají prostě se skládat celý ty mozaiky a prostě ty soupeři se dotahují. A přijde ten moment, kdy to bude opravdu velmi, velmi vyrovnaný souboj a on může přijít mnohem dřív, než my očekáváme všichni. Hlas ludu, a hlas boží, tu jsou vaše trojslovné hodnotenia. Diana Drahutová. Všetky slepáky von. <laughs> Lukáš Rindiš. Italský pěvecký zbor. To Té, bylo. To bolo, je bomba. jaká Ne, aj jsi si, si důbkal, já ja jsem to viděl. Jak je to chytlavý, hlavně jak to ty mechanici zpívají, to je úžasný. A Martin Zloky. Oplatilo se přivstať. Verováno. V41 K3R a smooth operation. k 369 Konečně talianská hymna. A Imierk. Max se vrátí. No, kam, by, kam by išil, Kam by chodil? Uh, Michaela, dnes nemám depresiu. Víš, ako tie, tie, tie liečebné. Prúchod italským emocím. <laughs> Paťo Bugán, dajte Saincovi sedačku. Velká téma, aj na debriefing. Hlou Mercedes Mercedesy skončili před Maxom. No. A Robert Herinek, operácia dáva krídla. <laughs> Filip zdražil. Predlžilo Ferrari správnemu? Uh, agent Lišiak. Max zatiahol ručnú. Přátelé, uh, priatelia, ďakujeme. Pobavili ste nás a sme veľmi radi, že vás E F1 takto baví. A nebudeme sa zdržovať, pretože poďme na rubriku Driver of the Day. V tomto prípade neviem kto chce odporovať, ale je to absolútne jednoznačné. Podľa mňa sme dnes v Austrálii boli svedkami z jedného najlepších, najkrajších, najhodnotnejších športových príbehov minimálne tohto roka, pretože pred 16 dňami Karlo Sainz ležal na operačnom stole. Poviete si, že laparoskopická operácia, ale to naozaj nie je sranda potom sa tam preháňať 320 km za hodinu s preťaženiami 5G. Viděli jsme Sainza, jak ako prichádzal do Melbourne, ešte stále v krokom. Nebol si istý. Po kvalifikácii, po kvalifikácii pár rýchlych kolách bol zbytý ako pes a dnes dal 58 kvôl v absolutnom super štýle, tak... Patro, by se zatliskať v stoji, ale, ale wow. Wow, rozhodně wow, protože uh, člověk se to ani nedokáže uvědomit, ale opravdu ty síly v tom monopostu jsou obrovský a svým způsobem dneska už můžeme říct, protože už je po tom samotným víkendu, že to všechno dopadlo dobře, ono to dopadlo naprosto fantastický, že jo? protože to je snový scénář, který se nám tady vlastně jakoby zjevil a Carlos Sainz ho dokázal takhle proměnit prostě v to vítězství. S tím, že ale právě, a já jsem to za celou dobu nechtěl vůbec říkat ani nahlas, protože je to něco, co i mě samotného napadlo v rámci vlastně mojí velké nehody, kterou jsem měl a té rekonvalescence, tak vy to v té hlavě máte a vlastně není ani problém takovej, ta výkonnost, ono vás to ani jako úplně neomezuje v rámci výkonnosti podávat výkon, takhle to řeknu. Ale to, co vám v té hlavě nejvíc tak nějak jako takový ten blokátor té rychlosti je, co kdybych naboural. Protože ve chvíli, kdy vy nabouráte, tak vy potřebujete mít to tělo stoprocentně fit, v tom, že opravdu, když je to velká nehoda, tak samozřejmě je tam riziko toho poranění těch vnitřních orgánů. A já jsem to za celou dobu, za ten víkend, já jsem to normálně takhle vytěsňoval celou dobu. A nakonec se to všechno vlastně to negativní otočilo v to, v, to nejvíc pozitivní. A to je správně tak, jak to mělo být, ale rozhodně musím říct pravdu, že stoprocentně tam šli do rizika. Protože když by v tuhle chvíli tam mohla nebo vznikla nějaká nehoda nárazu do ve velké ve rychlosti, tak ten vnitřek toho těla strašně trpí. Naštěstí se to nestalo a musím říct klobouk dolů před Karolem Sajzem, prostě jak on to zvládnul. Právě i po té mentální stránce, že opravdu to tempo, to s jakou jistotou jel, vypadalo, jak kdyby ani po žádné operaci nebyl. Mm -hmm. A to je podle mě to největší, taková ta největší ukázka takového toho tahu na tu branku, takový ten prostě ten zaťatej buldo, který jde za tím výsledkem s tou jistotou. To je takový to přesvědčení, který vy máte, který si nastavíte v té hlavě a to jsou ty takový ty krásní dny z celého toho roku. Není to každý den, prostě někdy se vám nechce nebo prostě nejde vám to, ale pak přijde ten den, kdy si prostě sednete a jedete a ono to jde. A teď to všechno navazuje. Víte, že to prostě dopadne dobře. A to je podle mě ten dnešní den, nebo minimálně byl ten dnešní den pro Carlose Sainze, protože tam nebylo nic špatně. A to, že budeme ho porovnávat s konkurencí, jedna věc, ale především, když ho budeme srovnávat s Charlesem Leclerkem, tak tam on ho prostě smazal. A smazal z jednoho z nejtalentovanějších pilotů vlastně v rámci průřezu celým tím pedokem a ale ne jako o trošku, ale o hodně. I když ten časový rozdíl nakonec v tom cíli nebyl tak velký, samozřejmě beru to předtím, ještě safety kárem byli tam v nějakým rozmezí 3,5-4 sekund se, se pohybovali. Tak ale ten jezdecký projev a výkonnostní projev byl u Karlose Sainze úplně někde jinde. No a já bychom vlastně toto okénko ještě spomenul jednu důležitou věc. Nezabudajme, že stále je to týmový sport a dnes se opět raz ukázalo, jak uh, je důležité. A nenápadné mikroty rozhodnutí robí Fred Wasser, pretože dnes, jednak bola to grande makina, ten monopost šlapal, šlapal celý víkend, iba v Q3, tam zrazu chýbali nejaké desatinky, ale vynikajúco o, sa starali o pneumatiky, vynikajúca a, práca mechanikov a stratégia. Niž nezvrzali, to double bylo naozaj krásné, narisované, bylo čisté a podporili ho skvelé jazdecké výkony, primárně teda samotný Carlos Sainz. A já ja teraz rozmýšlím nad jednou vecou, že ten chalan nemá zmluvu. A sám s odľahčením povedal, že no tak snad som sa celkom dobre predal v dnešnej veľkej cene, pretože za posledný rok je to iba Carlos Sainz, ktorý dvakrát dokázal zdolať za špecifických podmienok Maxa Verstappena, ale, ale predsa, len to, predsa len to dokázal. Opýtam sa inak. Ako sa asi cítí Charles Leclerc, ktorý naposledy vyhral kedysi skoro pred dvomi rokmi v Rakúsku? No... Mám pocit, že na to si asi dokážeme odpovědět úplně jednoduše, protože vlastně jsme slyšeli tu vysílačku, kdy Carlos Sainz říkal, no tak řekněte Charlesovi, ať jde prostě blíž ke mně, oslavíme to společně, že tam je ten, že jsme dosáhli toho dublu prostě Ferrari 1 2. No a Charles tam nepřijel. On prostě se úplně stáhnul, vlastně úplně ještě kus co nejdál od Carlose, aby vůbec vlastně tam nefiguroval. No a to samo o sobě právě tak nějak napovídá tomu rozpoložení, který rozhodně není optimální. Na druhou stranu mi přijde, že někdy by, nechci říct smířený, to rozhodně ne, ale prostě ten jeho jakoby přístup, respektive takový, takový ten zápal, který jsme u něj viděli ty první roky, tak i přesto, že prodloužil tu smlouvu, tak už mi přijde, že je to takový to nalomení. Takový to, co prostě Ferrari bohužel v té době takového toho, těch neúspěchů prostě v těch pilotech začne vytvářet. Viděli jsme to u Sebastiana Fetla, viděli jsme to u Alonza. Tak a ta zvednutá květinka. No, úplně. Prostě už tam není ta, ta jiskra v tom oku, takový ten tah prostě toho já vám všem ukážu a já tam to Ferrari dotáhnu. Teď je to takový, no tak hele, tak to nějak odezdíme a, a ty vole, někdo k porazil Carlos. No tak. A jo, tak, tak prostě uvidíme, co bude další závod a zkusíme to zase zlepšit. Jo, že, úplně to tak jako vyčpělo a čekám na ten moment, jestli teda už teďka ho to zvedne, jako nakopne tak jako do toho pozitivního směru, že si řekne, tjo, tak když to Karos dokáže, tak to přece musím dokázat já. Ale Zatím jsem to tam neviděl ani v průběhu celého toho víkendu, úplně bych, že bych řekl, že Charles jako je ve své kůži a v takové super formě to úplně tak není. v mu nesadla opět hovoril, že nebyl vlastně uh, v jedné linii s monopostom, ale přitom ten monopost byl naozaj rychlý, potvrdila to samotná velká cena, takže je to aj hodina rukavice pro samotného Leclerca, lebo v budoucí sezóně přijde Hamilton a to bude ještě větší podľa mňa záhul aj aj mentálne a čo to spraví s so samotnými fanúšikmi. Ale poďme naspäť ku Carlosovi Saincovi a nacentrujme si hneď prvú otázočku. Zuska sa pýta, čo hovoríte na možnosť, že by Carlos Sainz išiel k Maxovi Verstappenovi do Red Bullu, a ja ju teda ešte rozšírim tu otázku, aké sú reálne možnosti. Ta úplne taká ta prvá najpravdepodobnejšia smerom do Zauberu, teda do Audi. Je tam Andrea Seidlo, môže si vypýtať evidentne aj celkom solidný balíček peňazí, ale šanca na víťazstva na pódia tam asi zo střednodobého hľadiska velká nie je. Rozhodne je volná sedačka v Mercedese po Hamiltonovi. Otázna budúcnosť Pereza, presne ako sa Zuzka pýta, a zároveň je otázna sedačka aj v Aston Martine. Záleží samozrejme Alonso, ktorým smerom sa pohne. Všechny odpovědi jsou správné, ale kde si ty víš Karlosa představit? No je to neskutečný, protože relativně dlouho a dá se říct, že asi se dá říct do dnešního dne, uh, jsem si ho představoval, že je to téměř, jako, jak se říká, deal done, prostě hotová věc, že půjde do Audi, protože těch možností příliš mnoho neměl. Ale uh, Formule 1 je krásná v tom, jak ona je nevyspytatelná a hlavně jak je jakoby emotivní, protože ty lidi jsou v tom mikrosvětě, ve kterém oni jsou vlastně jakoby zavřený, tak je to takový jako dost degenerovaný, když to řeknu, protože oni koukají vyloženě jenom takhle. Už nikdo nemá takový ten velký nadhled, že by koukal do šířky, ale prostě tady je ten svět a ty lidi v něm jenom se pohybují takhle, jenom mění ty týmy. A tím pádem za ty roky už tam je ta profesní deformace. Dost jakoby těžká. A ve chvíli, kdy se tam právě odehraje něco takového, ať už to byl příklad, myslím si, úplně nejkrásnější toho největšího jakoby, špatného emotivního rozhodnutí, tak je nikde freeze. Jak vlastně nakonec to všechno dopadlo špatně. Ale to je přesně to, že vy tam přijdete, zazáříte a najednou oni vás všichni. Jak kdyby do, o vás vůbec nevěděli, ty, když oni ho tam nechali 30 let závodit úplně jde jinde a najednou teď ježíš hurá, pojďme po něm skočit. A to samý vlastně je z velké části v tuhle chvíli příběh Karlose Sainze, protože v rámci toho pedoku on mi dlouhodobě přišel, že nechci říct, že by byl nedoceněný, ale pořád se tam prostě motají ty jména Norris, že jo, first logicky, ale v té době těch mladých pilotů Norris, Leclerc, Russell a Sainz vždycky byl ten jeden z takových těch posledních zmíněných, všichni řekli, no jo, tatínek a vyšla uh -huh. paná cesta, vydřený a tak dále. A teď najednou prostě ve spojitosti s tím obrovským příběhem, s tou, s tou operací, s tím, jak dneska zvládnou ten, ten závod, jeho to najednou vystřelí o 400-500% vejš. A všichni teď budou říkat: vole, Tak to Carlos, to je co? To je talent. To je fraje. To je boret, to to je, je, je úplně neskutečný. Mm -hmm. a, a to je prostě úplně ten zdeformovaný svět Formule 1, že oni přes ty svý tlustý brýle to nevidí a najednou se jim otevřou ty oči. A musím říct, že v ten moment já si normálně netroufám tvrdit, kam půjde, protože v tuhle chvíli mám takový jako zvláštní pocit, jak, jak kdyby najednou on si na zase mohl vybírat. Ano. I ano, to, že to, je úplně nejbizardnější věc, že doteď jsme si říkali, no tak on všechny trumfy z rukávu se mu takhle vysypali a nemá nic. A ne, no úplně naopak, všichni ho chtějí, jsi nejlepší a pojďme to rychle vyřešit. Takže strašně zajímavá si to. si, že jen marketingovo, co dokázala s kariérou Grožana urobiť nehoda, kterou si sám způsobil, mimochodom, <laughs> a bez té nehody vlastně, kdo ví, či by mal také kontrakty až směrem do, do Indycar. A pri Saincovi treba dopovedať, a pri tom spojení, vraťme sa k otázke, s Red Bullom. Tam neboli nikdy nejaké úžasné vzťahy s Helmutom Markom a Helmut Marko si vybral Maxa Verstapena, keď spolu jazdili v Toro Rosso. Navyše fotrici tam mali veľmi napeté vzťahy, išli, išli, do seba, ale podľa mňa tu krásne platí, čo potvrdil Hamilton do Ferrari, nikdy nehovor nikdy. Že po tých, po tých zrazu desiatich rokoch, sa situácia mení. A opäť budeme musieť nastúpiť pragmatizmus a Sainz, španielský hovoriaci, môže byť takisto velmi zaujímavý. Pérez dnes opäť ukázal svojim výkonom, že hopla, hopla. Dnes Pérez mal vyhrať, alebo mal byť na pódiu celkom jednoznačne, ale hopla, nepodarilo sa to. Takže já ja som v prípade Sainza naozaj zvedavý. Skús nám popísa teraz jeho manažera. Viděli jsme, jak si to tam pod už ty tam písal, a už tam ty nuly naskakovali, že že kde má být teraz iniciativy? Podla teba, má to být jeho manažer, alebo teraz sedíš pri stole rozvalený a, a čakám na ponuky? Hmm, to nejde. Prostě Formule jedna je taková, že <coughs> ať se vám daří nebo se vám nedaří, vy pořád musíte tlačit. Pořád tam vlastně probíhá takový neustálej nátlak na všechny. Ne jenom na někoho, že si vyberete třeba jeden cíl, ale vy fakt chodíte a obcházíte po, po tom jednom, druhém, třetím, čtvrtým, pátým až desátým motorhomeu prostě všechny ty týmy. Chodíte i do těch pomalejších týmů, abyste vyvolávali ten dojem, že vlastně O vás je zájem, protože když vás někdo vidí v tom cizím motorhómu, tak vy nevíte, jestli jste tam přišli vy na kafe, nebo jestli vás tam někdo pozval. Vy nevíte, jestli tam náhodou sedí nějaký sponsor, který o vás má zájem, nebo jaký tam jsou vlastně tady ty, tyhle ty jakoby různé propletenosti v tom, v tom celém tom pedoku. Takže tam se tlačí pořád. A tam asi v první, co on tam psal, tak samozřejmě byly ty čisté emoce, gratulace. Sice už slyšel to ding-dong, jak to cinká a je to dobrý, ale, ale to je takový ten krátkozraký pohled, oni opravdu musí koukat do budoucna. A není to o tom, že teď by najednou vzal kabelku, doběh tam prostě někam do Red Bullu třeba nebo, nebo do Mercedesu a snažil se tam vyřešit všechny, všechny problémy světa, vlastně ten největší, aby Carlos měl smlouvu, protože oni společně určitě už jednají a jednají spolu už přesně nějaký ty dva měsíce, co to vyšlo všechno najevo, tak od té doby tam ten konex, nebo ten kontakt tam proběhl druhý den. Ve chvíli, kdy se to dozvěděli, tam vemete ten telefon a ahoj toto, jak se máš. <laughs> Dobré. A teraz já rozšířím uh, tuto tému ještě, lebo se mi velmi zapáčila uh, Silly Season, bláznivá, ale teraz rozmeňme si to nadrobné. Kdyby si byl ty, Carlos Sainz, kam by si se chcel dostať? Protože Mercedes, vidíme, ako sa trápí so svojím konceptom. Red Bull bol by si po boku Maxa Verstappena v jeho týme. Aston Martin vlastne vyzerá, že ta trajektória bude dobrá a pri Lancovi Strolovi by si mal asi nějaký ten svoj pokoj. A potom je tu zaober Audi, kde by si mohlo veľmi pekne zarobiť podľa všetkého, ale s pódiami by si sa mohol rozlúčiť. No, no, těžko se na to takhle odpovídá na první dobrou, protože ten hlavní důvod, proč ve chvíli bych se dozvěděl, že nemám ten kontrakt, vzal bych ten telefon a všem čtyřem bych zavolal. A řekl bych jim, kluci, pojďme se potkat a pojďme se bavit o tom, jaké jsou možnosti, protože jedna věc je samozřejmě kontrakt, peníze, to, co tam člověk dokáže si vydobít v rámci těch podmínek, ale to, co je druhý den, důležitý faktor je, že pokud ten tým o vás a potažme teď, teď u, konkrétně o Karlose má zájem, tak mu ukáže, co má na stole. Jak se to tak říká, že vyloží ty karty, ukáže jim prostě, no. hele, máme takovýhle auto, pojď se na to podívat. Tohle je nějaký ná, náš předpoklad toho, že v příštím roce vyhrajeme 10 z 25 závodů. A to jsou samozřejmě věci, které potom i zohledňujete v tomhle celém vlastně fungování, ale popravdě, kdybych se na to podíval a měl bych takhle na první dobrou říct, mít, tak já bych šel automaticky do Mercedesu, pokud by to bylo no. vyložené na mě to rozhodnutí. Protože nechcete jít do Red Bullu, Samotný Red Bull je velmi těžký, ten tým je těžký uchopit, ta mentalita tam je jiná, ona je taková divoká, živelná a, a, musíte tam mít prostě tvrdý, ostrý lokty a vy v nějakým způsobem fungovat s doktorem Markem. To pokud nefunguje, tak vlastně můžete zapomenout na jakýkoliv další fungování Red Bullu. A je tam samozřejmě Max Verstappen, což je prostě, to je špatně. Tam on už je zabydlený a jít proti němu. Je taková, nechci říct sebevražda, i když si věříte, že jste třeba lepší jako on, tak stejně jít do jeho týmu je problém. Samozřejmě, keby náhodou Verstappen opustil Red Bull, a k to ví, co se v té telenovele ještě bude dělat, hoci vyzerá to navonok, že to nějak utichlo, ale to je zase len na povrchu. No, ale v koneční fázi, i když on opustí Red Bull, tak se pořád musíme podívat na to druhé auto. To druhé auto nikdy nejelo dobrý výsledky. Hmm. Ať tam seděl Gasly, ať tam seděl Květ, ať tam seděl vlastně Albon. Albon. teďka tam sedí Perez, to auto nikdy nejelo dobrý výsledky. A to je samo o sobě už vlastně takový ten ukazatel toho, že dobře, Red Bull umí postavit rychlý auto, ale jediný, ho vlastně z celého toho roštu řídí, tak je max. A pak tam máme samozřejmě tu další jakoby volbu, proto říká Mercedes, a pak tam máme tu další volbu Aston. Astonu to bude trvat ještě, já si myslím, tak dalších pět let, jako než vůbec ten tým se vyšvihne nahoru. Pořád tam je strašně moc věcí, které oni nemají uzavřený. Postavili krásnou továrnu, všechno, větrný tunel musí dodělat, jenomže musí začít stavět motory. To je podle mě něco, co je zásadní. A nebo nechat Mercedes odejít a vzít si jejich motor, aby prostě byli jedničkou. Dokud budou zákaznickým týmem, nebude to fungovat. To znamená, bude že... tam ta Honda, no, ale těž, kým to, kým to celé našteluješ. Tam je zajímavá ta věc 26. No, to je Bež. pravda, je Honda vlastně, no. Honda. Jsem už jsem do to pozapomněl. No, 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 plus Ford směrem do Red Bullu, může být větší otázník, jako se zdá, že... Ale teraz bavíme se o zmluve 2.25. Hmm. Mercedes. Mercedes. Myslím si, Mercedes. Antonelli tam tlačí, <laughs> mimochodom. Je aj silly season, dobre. Je to výborné, ale túto tému dovolte mi uzavrieť. Otáz, ono je to v podstate séria otázok, ktoré sa opakujú a schválne vyberiem, vyberiem teraz dve. Myslíte si, že ak by Sainz vyhral tento rok titul z Ferrari, tak by sa ho snažilo nejakým spôsobom vlastne <laughs> Ponechat v týme? Existuje vôbec e, takáto možnosť? Hned na to krásne nadvezuje Honza. Mohlo by Ferrari na konci sezóny zmeniť rozhodnutie a pustiť, prepustiť Šára Leklerka a predlžiť zmluvu s Karlosom? Mnohí fanúšikovia to riešia a úplne to chápem. Rozhodlo sa Ferrari správne? Príde Hamilton. Toho odmietnúť svojím spôsobom nemôžeš, ale zrazu je to situácia, ktorá po obrovský tlak dostáva práve Leclerka. To jsou takový ty, a to je možná taky to, to právě to emotivní rozhodování, že my najednou vidíme, jak se to povedlo, a teď zase bychom změnili úplně všechno. To prostě nejde, vy musíte opravdu mít ten vždycky obrovský nadhled, a to je to největší kouzlo těch nejlepších šéfů týmu. Oni se nenechají vlastně silou natlačit do toho emotivního rozhodování a takového toho našeho. Uh, wow efektu. Tak, že teď se to stalo a rychle pojďme všechno pozměňovat. A to. Uh, samozřejmě to, že Carlos Sainz, kdyby získal titul, tak už je to o ničem jinačím. Samozřejmě to už by byla opravdu nějaká kontinuita, fungovalo to, ale i tak, i přesto přeze všechno, mám obavu, že tohle se nedá už vrátit. Ty smlouvy jsou podepsané, nejsou ještě k tomu krátké, jsou to mnohaletý smlouvy, mnohaletý kontrakty. To znamená, že ve chvíli, kdy podepisujete kontrakt na dlouhou dobu, tak si tam dáváte se sakravensky záležet na tom, jak ten kontrakt je strukturovaný, jak je postavený, aby vás náhodou nemohli vyhodit, nebo aby vy jste mohli nějak odejít, což taky většinou nejde, protože se zase hlídá ta druhá strana. To znamená, že tyhle dlouholetý kontrakty většinou jsou mnohem složitější a komplexnější a nedají se jen tak zrušit jako ty kratší jedno, jedna, jedna plus jedna a tohle. Ale chápem ty myšlenka, a myšlenkovým průdom, které panušikovi <laughs> asi jednoducho povedia sakra. A, a naozaj nezabúdajme na tu možnosť, a teraz musíme dať preč tu že, že pre Carlosa Sainca to rozhodnutie je kľúčové. On je vo veku, vo svojom prime, kedy potrebuje urobiť dobré rozhodnutie a teraz musí sa rozhodnúť, či chce zarobiť, ako možno Ricciardo sa rozhodoval, keď odchádzal z Red Bullu do Renaultu, alebo chce byť šampion. A samozrejme, veľmi dobre vieme, že trafiť ten správny tým nie je vôbec jednoduché, ale chcel by som jeho starosti. A ako príbeh Karol Sainz opäť ešte raz tlieskám. naozaj 16 dní po, po operácii takto to zvládnuť v tak náročnom športe, akým fyzicky Formula 1 je, hoci cez kamery sa to možno až tak nezdá, tak naozaj dávám klobučík dole. Poďme na Red Bull, poďme na Maxa Verstapena, ktorý, a to som tiež inak trošku vyveštil, 43 veľkých cien bez poruchy naposledy vypadalo z okolností v Austrálii pred dvomi rokmi. Získal 35 vítězství a dnes sa mu upiekli brzdy v pomerne záhadné záležitosti, ktorú já ja si dovolím, Pepa, povedať, že pravdu sa nikdy nedozvieme. Hmm. Či to bol ľudský faktor, čo sa tam udialo, či budeme konšpirovat, či Liberty Media náhodou nepotrebovala. <laughs> Max Verstappen povedal, že mal tam ako keby ručnú brzdu, a to je terminálné štádium, dokonce jako vybuchovala ta pneumatika, vyzrálo to místy až až desivo. Je to strašně zajímavá a musím říct, až nešťastná věc, která se tam odehrála, protože já si nadále úplně nedovedu představit to vysvětlení, které tam vlastně proběhlo, že se tam zaseknul ten brzdový třmen, respektive to jsou ten brzdový třmen funguje na principu takových válečků, který stlačují vlastně uh, tu, ty brzdové desky k tomu brzdovému kotouči. A uh, ono někdy se to může stát, no je to hodně, hodně složitý, uh, aby tam došlo k tomu, že opravdu ten váleček se tam jako zpříčí a tím pádem přestane jezdit. Ale zase tam v ten moment nastává moment takový, že vlastně to auto přestává i brzdit. A vlastně, nebo dejme tomu, ono začne brzdit jako hodně. Tady vyloženě šlo o to, že očividně ta brzda přibržďovala maličko, ale po celou dobu. To znamená, jak kdyby se tam prostě někde jako vymezila nějaká vůle a vlastně z jedné strany to například tlačilo, jenomže i to je dost takový, jako, jako, že se to úplně nestává. Vůbec si nedovedu představit, jako co se tam mohlo odehrát, protože ještě další důležitý faktor, který my musíme zmínit, je to, že Formule 1 dneska ty zadní brzdy, nechci říct, že nepouž nepoužívá, ale používá je podstatně méně, protože vy vlastně, když brzdíte do zatáčky, tak je tam ten extrémně složitý, až úplně brutálně složitý systém, break by wire. To znamená, že vy brzdíte ne už tekutinou, jakože vlastně tam je tak brzdová kapalina, kterou zmáčnete a, a ona, ona, stlačí tu brzdu vzadu na základě nějakého jakoby, tlaku, který vy kontrolujete skrz ten brzdový pedál. Ale vlastně funguje to na principu takovým, že vy vlastně šlápnete a sice ten pocit tam máte, že vlastně brzdíte jakože silou, všechno tam musíte vygenerovat ten dostatečný tlak, jenomže to jde do řídící jednotky a ta řídící jednotka potom už kontroluje to, jak velký tlak jde na ty zadní kola. A je to z toho důvodu, protože vy vlastně jste si mohli všimnout toho, když to autíčko... A, autíčko, autíčko. Na autíčko. <laughs> když to autíčko nám hezky bliká vzadu a to světilko nám vzadu bliká, tak auto začíná rekuperovat. Ve chvíli, kdy dupnete na brzdu, tak začne fungovat vlastně to MGUK, ten kinetický motor, který vlastně brzdí skrz hřídel motorovou, tak brzdí zadní kola. Čili ono to vlastně funguje tak, že dám úplně jenom takový hrubý příklad, že 50% té brzdní síly vy dostáváte z těch kotoučů a z těch brzdových třmenů, to znamená tím takovým konvenčním brzným způsobem. A ta druhá část, vlastně těch dalších 50%, je bržděna skrz právě tu motorovou řídel, aby to dobíjelo vlastně ty baterie a ten rekuperační systém. Tím pádem o to méně tam je vlastně namáhaný tady takovýhle komponent, který vlastně se poškodil. A musím říct konkrétně, ty brzdy opravdu jim se věnuje strašného času, jako vy při po každý jízdě, když zastavíte, to auto se rozebírá, sundáváte kotouče, kontrolujete je, vyloženě oni musí být v super formě, aby nebyly náhodou vyleštěny, aby to brzdilo, dáváte si pozor na teploty těch kotoučů, toho celého brzdového systému, protože zase musíte se pohybovat v optimálním okně a tak dále, tak dále, do toho ty karbonové bubny, které přesto jsou, zase vy je otvíráte přesně na základě toho, kolik maličkých otvorů kde má a být, aby ta teplota byla ideální. To znamená, že je to jeden z nejvíc důležitých takových elementů, který procházejí non-stop kontrolou. Uhum. Tím spíš prostě je furt nejde do hlavy, že se to stane. Samozřejmě mechanika, ono, stát se to může, ale jak a z jakého důvodu je pro mě trošku záhadou, protože tohle je věc, která se nestává ani hlavně v takovém rozsahu, když už tak se většinou stane to, že ty teploty jdou příliš nahoru, že se to nějak ucpe. Viděli jsme to u gasliho, kde prostě se tam ten týrov, který jsme si tady krásně minule uh, rozebírali, vlastně, tak, se, uh, tak se dostane do toho brzdového vlastně trichtýře a celý se to přehře, pak to schoří. Ale taková. Věc, teda jako, krom toho, že teda Formule 1 ruční brzdu nemá, tak dost to překvapilo a bylo to teda nakonec docela spektakulární, jak to pak jako celá ta guma bouchla a celý se to rozlítlo. No, um, nezabudneme ještě na jednu věc, že Max Verstappen, <coughs> pardon, nevyrovnal svůj vlastní rekord desiatích triumfů po sebe. A Zároveň je to statistika. Naozaj, ta porucha někdy přijde a myslím si, že v této fáze sezóny to je ještě fajn, jako někdy na konci, ale zároveň, a je to veľmi nenápadná vec, ktorá sa odohrala. Verstappen v třetí veľkej cene mal nasadenú novú pohonu jednotku zo štyroch alokovaných na celú sezónu a ty prvotné hlasy boli také veľmi, veľmi, rozmazané, ale naznačili, že niečo sa udialo a že nebude k dispozícii ta prvá pohoná jednotka, čo je škrt cez rozpočet z toho, z toho dlhodobého hľadiska. Ale poďme sa teraz pozrieť na priebežné hodnotenie šampionátu, pretože to slovo dominancia, které naozaj tu rok a pol celkom logicky počúvame, tak na aktuálnych číslach to tak vôbec nevyzerá. Leclerc stráca iba 4 body, to mal problémy s brzdami v Bahrajne. Sainz stráca 11 bodov a to v Saudské Arábii vôbec nejazdiel. Takže iste môže sa stať, úplne celkom reálne sa môže stať, že o dva v Japonsku Verstappen podľa mňa bude ešte na taký vyhecovanejší, ako ho poznáme a že bude to chcieť vyhrať. Zase sa tam stavia, na a že vyhráme o 35 sekund, aby sme sa vrátili do hry, lebo taká je vlastně také aj DNA týmu Red Bull Racing a je to v poriadku a je to jeden z tých najväčších otáznikov podľa mňa smerom do samotného Japonska, ale chyba, ktorá sa udiala je svojím spôsobom naozaj na úrovni štatistickej anomálie, ktorá vždy príde, ale zároveň Potvrzení toho, že jim to neťahalo. a ta pěta pryčka Pereza, to opět nebyla vůbec dobrá vizitka. No, naopak, myslím si, že byla velmi velmi špatná to vizitka a jenom to potvrzuje právě fakt, že opravdu Red Bull, a teď to bude znít teda strašně špatně, se trápí. <laughs> to se nedá říct úplně nahlas, ale, ale svým způsobem, ano, to auto prostě předělali, předělali ho relativně radikálně, i když nadále jako i v rámci jejich koncepce ta filozofie dává smysl, ale, ale ta, ta změna byla docela jako velká a na základě toho je, je tam cítit, že prostě se dostávají do takových těch neznámých vod a trošku tam tápou, prostě hledají a zatím se jim to vždycky podařilo vyřešit, protože když se jim pátek, jak to vypadalo, uh, konkrétně teda v Melbourne, tak uh, tak tam bylo vyložené cítit, že oni nevědí najednou, jako úplně i Max Verstappen zase po dlouhý době právě ukázal takovou tu jeho stránku, jak byl nervózní tak jako štěkal potom svým inženýrovi. Štěkal a... je správné no, slovo, no. Úplně, oni pak najednou začnou po sobě taky, a začnou být dost sarkastický na sebe, uh -huh. jako ironický a to. A Takže... už, Ale je tam rozdíl. Víš, kedy je to také, že drží to ještě v také té úrovni jejich vztahu, který mají? A tu už bublala ta že naozaj uh -huh. jsme si jistí strácame čas, máme nějaké problémy a nedá dali se na nich vyriešit. A evidentně v závode, kde navyše se jazdilo na hardoch a jezdilo se s těmi nejmenšími gumami, tak teda se s tom dobře utopili. Hodně, hodně fakt, jo, a a právě para se takovým tím potvrzením té situace, protože nakonec co, to bylo přes nějakých 30 sekund, ono samozřejmě zase je to zkreslý, nemůžeme koukat na, ten, na to finální číslo, uh, protože se dojíždilo vlastně pod safety carem, virtuálním safety carem, takže, takže, tam se to samozřejmě trošku natáhlo, ale, ale pořád to bylo prostě přes půl minuty ztráty, kde jsme byli zvyklí na to, že o půl minuty mají vyhrávat, tak se to celé otočilo no a, a ani ta degradace nevypadala úplně pěkně, takže pff, jako je tam vidět, že to tak jak, jako, zatím se jim to daří hledat, ale prostě přijdou momenty, které budou vlastně kdy, kdy ta Red Bull je zranitelná a dostává se a samozřejmě uh, je otázka, aby to nevycházelo taky tak, že nedej bože budou mít technické problémy na tratích, na kterých jsou silní a na těch, na kterých budou slabší třeba najednou ty technické problémy sice nebudou, ale to auto se jim nepodaří nastavit a všichni je budou ze zadu okosovat takže ten tlak se zvyšuje a ta konkurence se jednoznačně přibližuje. A samozřejmě Christian Horner išel na pomoc Perezovi a povedal, že on má asi poškodenou podlahu zo so súboja s Alonzom. Opět jedna z těch tajomných informací, kterým můžeme věřit a, a naozaj nemusíme. Pojďme ďalej, poďme na McLaren. Podle mňa tým, který může být velmi spokojný po tom rozpačitom úvodě sezóny. třetí štvrté čtvrté místo. Možno keby neprekoučovali tú stratégiu, v prípade obi dvoch pilotov, tak Lando mohol útočiť na Leclerca a piastri ho tam doslova utopili, prišla aj jazdecká chyba, z, dá sa povedať, že s veľkou časovou stratou, ale hľadajme pozitíva, pretože McLaren ešte neprinesol ten veľký update a avizoval tak trošku, že v Austrálii bude silný, věří asi aj na Japonsko, ale je to vynikající spruha, myslím si, že pro tento tým. Je to super, samozřejmě tady prostě je každý pódium, každá takováhle vyšší příčka, každý body se prostě v podání McLarenu počítá a tohle bylo super. Akorát prostě mě tam dělá hroznou kaňku ta strategie na tom všem, protože to bylo tak objektivní, tak jakoby zbytečný, že se nechali vlastně pohltit tím, dosavadním pseudoúspěchem v průběhu toho závodu, že koukali moc dopředu, místo toho, aby prostě si všímali té strategie, která v ten daný moment tam byla, a minimálně klidně rozdělili tu strategii, protože ve chvíli, kdy prohodili ty monoposty, už svým způsobem bylo pozdě. Oni měli toho Oscara okamžitě bouchnout ho do boxů a vůbec nic neřešit. Ale aspoň urobili tu, ten swap, tu týmovou režu. Aspoň to. No, aspoň, aspoň, aspoň. No, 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 Le, ty by to, kdyby to jak je to úplná blbost. Ale koupali se, aj I minulý mean, rok, víš. A <laughs> aj oni, aj, aj vo Ferrari, takže... No ale byla to škoda, protože myslím si, že tohle kdyby udělali, tak i tím by vlastně teoreticky mohli otevřít Landovi ten prostor k té dvojce. A samozřejmě pak nemluvím o tom, že natáhli zbytečně i Landovi ten pitstop, to, to taky bylo takový nešťastný. Takže dvě zbytečné minely na dvou autech, který navzájem společně mohli spolupracovat a udolat. Charles se v tom, že alespoň jedno před ním mohli šoupnout Možná klidně dvě, protože vy chvíli, kdy tam máte dvě auta v takovéhle pozici a bylo vidět, že Charles opravdu konkrétně v tom prostředním stintu tam se brutálně trápil a sám to i vlastně uh, potom přiznal, že, že tam měl to, to drolení té přední gumy, že začalo od druhého kola, už to nedokázal narovnat. A tam byl vyloženě nej, nejlepší moment, tam byl vyloženě, on byl v ohrožení toho, kdy se na ní začali dotahovat a mohli útočit. Promarnili to, ale i tak všechna čest klobou dolů, že aspoň to, aspoň to pódium urvali. A třetí, čtvrtý místo v konečné fázi pro McLaren Super. A strčili do Mercedes, strčili dovačku Aston a zdolali Pereza. Hmm. To se jednoznačně počítá, takže opět, aj, aj z tohto pohledu je to pozitivní zpráva. Pojďme teraz na takovou nenápadnou drobnost. Schválně Esteban Okon na Alpine bojoval ako lev a máme k dispozici fotku, protože on musel jít velmi předčasně do boxov a, a na vine bola táto fólia. Toto, uh, tento tear off z hledí, z priezoru, prílby. Z hodou okolností my sme k tomu nahrali aj špeciálnu epizódu Tech Extra, ktorú majú k dispozícii k videniu exkluzivně uh, exkluzívne ako digitálny obsah iba naši Ice King piloti, takže uh, ak ste ešte nevedeli, mrknite na to, ak ešte nie ste našimi pilotmi, tiež to zvážte, pretože Pepa donesl prílbu a krásne, a ako sa so to tam chystá. A opäť Přitom taková blbost. Kusok folie. A teraz dobré, okon nešel v bitke o pódium, ale tiež ti to pokazí víkend. Naozaj, nemali by... Mě by dát povinně, že tu fóliu si mají schovávat nutra, jako to robil Fetel z ekologických důvodů? <totipra> tak je to asi věc k zamyšlení. Mě teda popravdě mnohem víc už dlouhodobě zaráží to, že vlastně týmy i přes tyhle všechny problémy ještě nenašly řešení na to, jak udělat například, jako velmi to zjednoduším, neberte mě za slovo, no to totiž úplně tak nefunguje, ale mřížku do toho vzduchového trichtýře. Tam normálně, když dáte, že jo, jako v vozovkách drátky, aby ta folie do toho neprolítla, No dobrá, ale, No ale už ti tam nepůjde tak hrávo ten vzduch. To je právě ten největší láha. problém, že ono tam začne dělat ten turbulentní láha. vzduch a je to průšvih, ale samozřejmě pár chytrých hlav by se <laughs> mohlo dát dohromady. NDR. a zkusit se nějaký řešení, ono určitě nějaký musí být ale vlastně zatím ho nikdo nevyřešil a, a, není to tak, že bychom jednou za deset let se to stalo jako obrovská náhoda. Ale stává se to, nechci říct relativně pravidelně, ale už jsme si na to zvykli, že najednou prostě jednou za tři, čtyři víkendy mm -hmm. prostě se to stane. A to je podle mě už mnohem víc než náhoda. Tam už opravdu to riziko toho, toho že se to stane, začíná být dostatečně velký na to, aby se s tím někdo začal zaobírat, ať mm -hmm. už FIA, na straně FIA, že by měli začít řešit jako Buď to třeba... Uh, ten vlastně materiál, ze kterého se to vyrábí, nebo přesně to, že se to musí nechávat v kokpitu, nebo že to můžete vyhazovat vlastně jenom v pitlane, protože ono dokonce v jeden moment byl i takovýhle předpis na to, že to mm -hmm. můžete vyhazovat pouze, pouze v pitlane. Problém je ale, že zase, když vám před váma prostě vychrstne na vás tam pět litrů voleje, tak, tak, ono jako to musíte otrhnout. Ale přesně, aspoň to nechá v tom autě. Něco takového. Je to určitě asi k řešení problémy, že než UFIA se někdo rozkouká, tak bude pravděpodobně 2070 budeme lítat raketama, ale tak ujde. Počuaj, čo tam oni všechno musí prešetrovat ještě stále, aj je teda... Sami sebe třeba. No, toho prezidenta už upratali, tam je to Ani vpol... nedáváme já jsem se chtěl začít smát, jsem si říkal, tak dostal. Okay, okay, okay. No, teraz Suzy Wolfová, jak, jich tam, tam sekla. No dobré, uh, pojďme na Mercedes. Už jsme o tom rozprávali a začínáme sa točiť v jednom kole a priznal to aj Toto Wolf, aký je frustrovaný, že nejraději by si možno nabomboval do tváře. Lewis Hamilton hovorí o najhoršom štarte do sezóny v kariére vůbec. Na strane druhé myslím si, že v kútiku duše dnes sa Lewis Hamilton usmieval, keď viděl Ferrari double, že ho to možno trošku uh, potešilo, ale rozpaky jsou na mieste a hlavne jeden tréning to vyzerá super, kvalifikácia, nič. Hmm. Nechápeš, nerozumejú vůbec tomu monopostu. Hamiltonovi evidentně absolutně uh, nesedí, lebo Russell je permanentně pred ním. Uh, asi neobjavíme nič světoborné. Mercedes sa v tom musí naozaj zahrabať a, a, a musí nájsť ten potenciál, o kterém tvrdí, že tam je. A tam teda je. Ale... Tak Ale... vypadá, že tam asi bude. Ale... Ale... No. no, odomknu ho zase raz, dvakrát do sezóny a to je málo. Málo, to je málo. To je prostě sakra málo. Uh, pojďme preto do posledného kola. A pojďme na incident, který nás teda zdvihol zo stoličiek. George Russell uh, v prejazde 6 7 zákruta ztratil kontrolu, uh, išel do kačírku, do štrku, uh, byl v takom polokotrmelci. Malo to dohru, která... Keď si to zpětně počuli, on kričal okamžitě do vysielačky Red Flag, red dajte červenú vlajku. Stojím tu uprostred cesty. Bál sa, strašne sa bál tečkovej kolízie, že to do neho niekto napálí ako Antoine Iber. A teraz otázka moja znie: tam sakra prečo nebola okamžitě červená vlajka? V tak ešte neprehľadnom úseku bol aktivovaný po pár až sekundách virtuálny safety car. Ja rozumiem, že nechceli ukončiť veľkú cenu takýmto Kontroverzný navonok spôsobom, ale z bezpečnostného hľadiska to bola podľa mňa obrovská minela vedenia pretekov. Já bych to neviděl úplně tak špatně, protože když jsem se, jako mě to napadlo, ne na první dobro a hnedka jsem na to koukal, ale my si musíme uvědomit, že ředitelství závodu vidělo, kde tam jsou monoposty a oni tam nebyli. Mm -hmm. Proto vlastně to nechali relativně dlouho bez ničeho, protože oni tam nepřijížděli žádný auta. Ono zrovna na té trati tam byl velký prostor a samozřejmě George Russell nevidí, protože on byl na tom boku, musel by koukat nějak skrz podlahu. Uh, pro vás je to strašný pocit. Samozřejmě i s tím přihlednutím na to, že víte, že jste uprostřed trati a přesně napříč tou trati ale nevíte, jestli tam ty monoposty jsou a nebo nejsou. A oni tam nebyli. Celou dobu, po celou dobu toho záběru je vidět, že vlastně tam žádný ten monopost není a přijíždějí tam ty auta až v momentě, kdy ten virtuální safety car je. I přesto, že ho dali za velmi dlouhou dobu, tak mezi tím tam neprojelo žádný jediný auto, což přesně mě napadlo, na začátku jsem se říkal, tak jsou blázni, že tam prostě nebouchnou kamžitě tu červenou. Ale asi na jejich jako obranu musím říct, samozřejmě viděl jsem to jenom v rychlosti, když jsme to opravdu živě komentovali, takže, takže to byly tyhle ty záběry, neviděl jsem to ještě z opakovaného záběru, ale fakt bych dal ruku dovolně za to, že tam ty auta nebyly, proto oni to nechali jet ještě. A pak to zpomalili jenom na ten závěr, aby se to teda dotuklo, aby to nebylo úplně pod červenou, protože dát tu červenou v posledním kole by bylo, by bylo dost nešťastný, protože by ty auta zajeli do boxu a vlastně by se přišlo úplně o všechno. A na základě to virtuálního safety caru všichni jestli

tu informaci o tom, co se tam stalo, že tam je to auto a bylo tam dostatek času na to. Takže to bylo relativně v pohodě, spíš to vyznělo velmi dramaticky na základě ty vysílačky, kterou samozřejmě George Russell tam jako do ní křičel, že prostě okamžitě, ať to začnou řešit, protože být to třeba například někde jako uh, v momentě, řeknu, na začátku startovního pole, stane se to a za váma přijíždí prostě dalších 10-15 monopostů, tak to by byl mega V ten moment samozřejmě by to okamžitě museli řešit. Tady snad to vypadalo, že to bylo relativně OK. Ono to bol len následok a všetci sme sa zlákli. Napokon ta samotná kolízia, to prevrátenie nebolo také hrozivé. Tam bezpečnostné prvky úplne v pohode zohrali svoju úlohu. Ale to bol následok. Poďme sa pozrieť na príčinu, ako to celé vzniklo. A rovno vlastne si povedzme, že posvětili si na to aj komisári, Predvolali si obi dvoch pilotov, pretože Russell aj Mercedes hneď obviňovali Alonza, že zabrzdil ako sme to aj spomínali v prenose, uh, break testoval uh, Rasela. Proste Alonzovina. Vytiahol svoj trik. Neboli sme si istí, ale telemetria to potvrdila a idem priamo na verdikt samotných komisárov, ktorí udelili 20 sekundový trest drive-thru penalty uh, spätne pre Alonza, čím si pohoršil na 8 priečku. A tu je zdôvodnenie. Telemetria ukazuje, že Alonso mierne zvolnil o 100 metrov skôr, ako kedykoľvek inokedy počas pretekov. Dal dole nohu z plynu, hovoríme, že mierne zvolnil. Lift and coast. Takisto veľmi jemne zabrzdil na mieste, kde obyčajne nebrzdil a podradil, kde nikdy nepodraďoval. V zápäti pred záklutou opäť zaradil vyšší stupeň a akceleroval, aby v nej opäť zvolnil a mohol ňou prejsť. Komisári sa zhodli na tom, protože máme tu článok 33 odsek 4 športových pravidel, kterým jazdcom zakazuje sa správať spôsobom, ktorým by mohli ohroziť iných účastníkov cestnej premávky velké ceny, samozrejme. A v podstate rozhodli, že situácia, ktorú Alonso vyvolal, bola pri najmenšom úvodzovky potenciálne nebezpečná vzhľadom na vysokorýchlostný charakter daného úseku. No, je to zapeklitá situace, ale uh, většinou, když se na to podíváme, na tady tyhle ty incidenty, které se stanou, tak uh, představme si situaci, že by George Russell nenaboural. Vůbec nikdo by to neřešil. A to je podle mě ten klíčový faktor, že x, xkrát jsme slyšeli vlastně od uh, komisařů FIA, respektive od samotný FIA, že my nechceme posuzovat incidenty na základě toho, jak potom jako dopadnou ty ostatní piloti. My je chceme posuzovat reálně na tom vlastně, jaký ty činy tam byly, ten prohřešek, jaký tam byl. A popravdě, když se na to podívám tady, tady s, cestou, jakoby, s tímhle s tím nadhledem a s tímhle přístupem, který teda oni se snažili nějakou dobu razit, tak za mě Alonso neudělal nic špatně. Je, je to hrozný, je to samozřejmě takový, že se tam přesně dostáváme do té pozice tý, toho tenkého ledu na hranici těch pravidel, ale upřímně, když vám řeknu, tak uh, vemte si při většině předětí a teď vám dám takový v studii, takový příklad. Když předjíždíte do vracáku, to znamená do zatáčky, která má prostě o 180 stupňů, se vrátí, je pomalá, ve středu vás nikdo nedokáže předet. Tak vy to tam dáte potom do toho předetí, jdete do toho předetí, dáte to tam na brzdy, zatočíte a logicky by byla vlastně taková ta, ta premisa je, že přidáte plyn, abyste odjeli ze zatáčky. samozřejmě dělá se finta. A to vám udělá úplně každý. To už vlastně každý s těmi počítá. Takže to je jenom trošku na obranu spíš jako Fernanda Alonza, co tam předvedl. Protože vy místo toho, abyste přidali, tak si počkáte, koukáte do toho zrcátka, pořád nenápadně. A ve chvíli, kdy to auto se zařadí za vás, tak v ten moment zabrzdíte. Není to dupnutí na brzdu, protože byste se rozhodili sami, ale je to vyloženě lehký zabrždění. Protože v ten moment se stane to, že ten váš souper se k vám přiblíží příliš a musí ubrat, nebo možná i trošku zabrzdit. A tam právě dochází k tomu takovému tomu speciálnímu timingu, že vy se dostanete do toho crossoveru, že se to překříží, že on v momentě, kdy vlastně musí ubrat, aby do vás nenarazil, tak vy v ten moment přidáte a ujedete mu. A zmizíte mu a už vás v životě nemůže potom zpátky přidat. To jsou finty, které se úplně běžně Dělá, dělá vám je, udělá vám je úplně každý prostě profí, který má už něco od závodní A ty to robíš? <coughs> Cože? <laughs> ale samozřejmě, samozřejmě, dělá to každý. Ono se to neříká nahlas, ale je spousta těch věcí, které v rámci té strategie prostě se dělají. Je to takový na pravidel, je to trošku vyčúraný, to asi všichni víme, ale všichni to děláme. A proto vlastně bude i paradox to, že sice teďka všichni na sebe nadávají, ale věřte tomu, že pravděpodobně na cestě zpátky z, z Austrálie pol, poletějí spolu v letadle a budou spolu zase hrát ping-pong, protože vědí, že si to udělají navzájem a že to příště mu to udělá rasu. Ale proč tyto triky furt se spájí s Alonzom? Že je tak strašně chytrý, je tak strašně Nepodajný, lebo to byl soboj o šiestu priečku a přistoupil k tomu jako o víťazstvo, keď si vzpomeneme na Science v Singapuru například, jako no, natlačoval. Ale sub... To je ono, to je přesně ono, že ono vlastně spíše krásný na tom Alonzovi, že jsou lidi a teď ty piloti, který prostě využívají různý nástroje v daný moment. A to znamená, že za ten závod třeba vychytají takový jako tři momenty nějakou takovouhle věc, aby tam udělali. Ale Alonzo má všechny ty nástroje takhle vyskládaný a v průběhu toho kola je použije tak 60krát. To je skutečný, protože on všechno dokáže aplikovat tak podle toho, jak potřebuje a jak chce. A to je ta, ten jeden, jeden, z jeho jako by největších a nej, vlastně nej, největších, jako nejzajímavějších uh, uh, aspektů, který on v sobě má, těch talentů, že vlastně být to tak, že by vlastně George Russell takhle nenaboural a Alonso by to jenom dovezl, Vlastně na tom šestém místě, jak bychom si všichni řekli, ty, ale přitom v průběhu té defenzivy udělal dalších 40 prostě takových, jako řeknu, podpásovek, který jsme vlastně vůbec neviděli. Ale řekli jsme si, že to je frér. Teď mu to bohužel nevyšlo, protože tam udělal George Russell parakotol z toho. No, ale... Pamětám si, to bylo spa, to byl tuším uh, Fetel s Hamiltonem, kde dokonce přibrzdil v Eau hmm? uh, na nejazdě, aby prostě mal horší výjazd. Uh, tuto bylo tak vypuklé a hlavně skončilo to spektakulárnou nehodou to hralo vo veľký neprospech, v tomto prípade Fernanda Alonza. A dajme si jeho vyjadrenie, aby sme mali obidve strany, lebo navnímal som samozrejme fanúšikov a zase je to 50 na 50. Niektorí tvrdia, že Russell si to vyplakal a zopakoval chybu už Singapur. Po, po, to určite. To tiež asi už nebude celkom náhoda, že Russell nezvládá tieto situácie. Mimochodom pri jeho troch ťažkých nehodách vždy vyhrál Sainz. Krom Singapuru a i Velká Británie. Tam hlavně, co je na tom blbý, že většinou v té pozici, když takhle bouráte, tak takový ten prvotní vůbec pohled na to je, že on za to vždycky může ten druhý. To znamená ten, kdo je na druhém místě. Ne ten, kdo je první, protože ten první si udává ten směr, to znamená, no. že i když uh, se stane nehoda, a já to vždycky s radostí jako přirovnávám a snažím se velmi málo vždycky přirovnávat k tomu běžnému provozu, protože přece jenom závody a provoz je něco jiného, ale vemte si v běžném provozu, když nabouráte, přijdete na semafor, je tam oranžová, dupnete na brzdu a fraza váma to do vás napálí, tak koho to je chyba? Je to chyba toho za váma, že nepřizpůsobil vlastně uh, tu svoji jízdu tomu pilotovi před, před, sebou, respektive tam tomu řidičovi. Ale průšvih je, že tohle je nějaká, uh, nějaký precedens, precedent, který se ctí i v rámci formulí a v rámci závodění. Že pokud vás někdo trefí zezadu, trefil od vás, ne vy jeho, protože vy to dopředu. Takže to je právě jako ten, takový ten ta, ta šedá zóna, ve které se tam pohybuje. To bylo kůzelné, protože vlastně neprišlo k kontaktu mezi dvěma. Ale zároveň vrátíme se o dva týdny dozadu a opět to merítko, a, a je to aj těžké pro těch komisárov, kde Magnusenovi dali 10 sekund a jemu se to oplatilo a navíc ovplyvnil prostě preteky dalším pilotům, ale jistě nebylo z toho salto. Pojďme teraz na Alonso uhol pohľadu. Aby som sa pred ním ubránil, chcel som optimalizovať môj výjazd do 6. zákruty. To isté by spravil ktorýkoľvek iný jazdec. Nemal som pocit, že by to bolo nebezpečné. Som sklamaný, že ma komisári potrestali za tvrdé, ale férové pretekanie. Som rád, že George je v poriadku, samozrejme nebol to príjemný pohľad. Penalizácia ma samozrejme veľmi prekvapila, aby komisári vlastne nám vysvetlovali a, a, a diktovali, ako máme pristupovať k zákrutom, zákrutám, alebo ako by sme mali riadiť monoposty. A pokračujem. V F1 mám viac ako 20 rokov skúseností. Mám za sebou epické duely, ako napríklad v Imole 2005, 2006, Brazília 2023. Zmena stopy a obetovanie rýchlosti v nájazde do zákruty v prospech lepšieho výjazdu patrí k pretekárskému umeniu. Nikdy nejazdíme naplno v každém jednom kole a v každej zákrute. Šetríme palivo, pneumatiky, brzdy. Takže je prekvapujúce nie zodpovednosť za to, že každé vaše kolo nie je identické. To bol citát z F1 online SK, a jsou to slova, ktoré uviedol Fernando Alonso. Zároveň FIA si týmto spôsobom teda stanovila podle teba nový precedens? Já nevím, jak to přijde fakt jako. Uh, nechci se nikdo dotknout, protože samozřejmě měříme ten incident na základě toho, co vlastně jsme viděli, a to je auto napříč přes celou tu uh, vozovku s tím rizikem toho, že jim někdo trefí. Ale. ale vy na to takhle prostě nemůžete koukat. Minimálně FIA by na to takhle neměla koukat, protože to je situace, do který, do který v tuhle chvíli můžeme dostat x dalších předjížděcích manévrů, co prostě vy přesně s tím taktizujete. A tady pan profesor jako Alonso to napsal nádherně. Na to je, jako, je, to pravda, je to prostě něco, nikdo vám nemůže nadiktovat, co na té trati děláte. To znamená, že je to fakt jako... Jakub píše... No? podle mě je to motorsport. Nejde FIA sama proti sebe? De? Ale zase ta hranica mezi motorsportem a bezpečností, víš, speciálně v dnešní době, neberte ma za slovo, iba se snažíme obaja ponuknout všechny ty pohlady. A samozřejmě vy si urobíte názor, aký len chcete. Hmm. Za mě, kdyby se tohle stalo a bylo to, řeknu, ve dvou třetinách rovinky, že by vám někdo zabrzdil a vy byste se mu jen tak tak vyhli, ale Gida, že kde se testoval, kde se opravdu taktizovalo s tím DRSkem, tak to už je hranou. To je za mě stoprocentně hranou a to by se dít nemělo. I přesto, že nadále je to v rámci těch pravidel v šedé zóně, ale tam už mi to přijde jako velmi složitý. V průjezdech těma zatáčkama, ať už je to před zatáčkou nebo na výjezdu z té zatáčky, tam se taktizovalo vždycky a vždycky se bude, protože to patří k tomu, a v angličtině to má krásný jakoby překlad a je to ten racecraft, takže česky, slovensky, Umění, závodní, jezdecký závodní umění přesně. Takže to je vlastně to, co děláte motor sportím tím pěkným. To, že vy s tím autem dokážete přechytračit toho vašeho vlastně jako konkurent, konkurenta. A pokud mi to zakážeme a řekneme, no ale ty, vole, vy všichni musíte brzdit stejně a přidávat stejně a musíte jezdit úplně stejnou stopu, tak asi můžeme jít koukat na vláčky, mi tak přijde. To znamená, že. Tady mi to jako přijde trošku nešťastný a, a ve chvíli, kdy FIA tohle zakazuje, tak pff, už to začíná být až příliš sterilní. Mm -hmm. Na druhou stranu nadále říkám, ten incident který potom, jak to pokračovalo, bylo velmi nešťastný a jsme všichni rádi, že George Russell je v pořádku. Ale i kdyby George to vzal jen tak, že by zůstal v tom kačírku, už ten moment pochybuju o tom, že by to FIA řešila. Mm -hmm. Proto se mi nelíbí zrovna tenhle konkrétní moment a myslím si, že by nadále se měl závodit. Zloduch Alonso. To je prostě, jako to povedal Drive to, to suru, I'm on dark side. <laughs> prostě to je on a proto ho mnohí fanušikové milují, mnohí ho nenávidí. A jistým způsobem je to vždy cesta za těmi úspěchmi. Kdyby nebyl tvrdý, keby nebyl vyčúraný v jistých momentech, tak nikdy by to nedotiahlo podle všetkého. Tam, kde napokon to dotiahol, uzatváram tuto debatu, ale ešte jedna doplňující otázka, pretože mi to nedá. Totižto opakujú sa nám nebezpečné situácie v inkriminovanom úseku, ktorý bol prerobený. Na vonok to vyzerá, že na vine asi je len obrubník, ale, ale tých nehvod nebezpečných, pretože sú tam väčšinou zrážky do múrov, narážam na Alexa, alebo na teraz přišel Kotrmelec, Russella. V minulých rokoch jsme tam viděli věceré nebezpečné nehody a naozaj to téčko je, je nočnou morou pro no, no tam je to dost nešťastný a viděli jsme vlastně i celkově tu diskuzi, vlastně, kdy Carlos Sainz říkal i sám uh, po závodě, že vlastně reportoval tohleto místo uh, na briefingu, když se o tom bavili. Tam je prošlo, že vlastně ta uniková zóna tam je docela velká. Když to vemete rovně na brzdách, tak je to relativně v pohodě. A ta bariéra se vrací? To je právě ta, do který vlastně boural George Russell a pak to auto zakoplo tam dál. To je jedna věc. Druhá věc je ten obrubník, který je dost takový jako nešťastný. Poskakuje to na něm Albon, Albona vytrestal brutálně, ale viděli jsme tam několik momentů za ten víkend, který nebyly vůbec pěkný. A právě v návaznosti na tenhle obrubník zase ta pravá zeď taky opět. Ona se krá jakoby krásně vrací, kopíruje ten profil té trati, ale vrací se přímo proti vám. A to jsou tři aspekty, které jsou fakt jako velmi nešťastný. Z pohledu toho, když by to byly pomalejší závody, nějaký auta, myslím si, že jste v pohodě, problém, že v Formule 1 tam prostě přiletí brutální rychlostí a vy vlastně přidáváte ještě před tím Apexem. Vy vlastně jedete do zatáčky a už tomu auto nakládáte a projíždí se to šíleně rychle. A stačí maličký zaváhání a může z toho být mega rána. Takže, takže právě tady je to určitě jako asi nejnebezpečnější úsek celý trati, se kterým by se pravděpodobně do budoucna něco mělo dělat, aby se roztáhnul nebo minimálně třeba zmenšit tu zatáčku, i když zase je to trošku na úkor toho, že přesně všichni piloti se shodli, že ona je krásná, to je super, ten průjezd je super. Ale ty zdi prostě jsou trošku nešťastní. Takže pojďme uzavřít ještě Mercedes, protože nula bodů, katastrofální víkend, byly tam náznaky zlepšení. Simulátorový jazdec Anthony Davidson z piatka na sobotu v noci, že 191 kvůl, ještě odjazdil. Jinak kde je Mik Schumacher? Už aj z toho simulátora ho pomaličky mám pocit, že stahují. OK, uvidíme či mu toto dá tu šancu, kterou mu sluboval. Mě trošku mrzí, že přišlo na ty moje slova, kde samozřejmě všichni jsme věřili tomu a bohužel jsem dostával hejt za to, že jsem to tam nikdy neviděl a přesně jsem věděl, že ty lidi jsou prostě tvrdý svět formule, ne, nevyspětatelné a, a, a ne ani nevyspytatelné, ale spíš neodpouštějící jakoukoliv cokoliv. A bohužel tady Mikuš už podle mě nemá vůbec žádnou možnost vrátit se vlastně nějakým reálným způsobem nějak do hry. Samozřejmě nikdy neříkejte nikdy, můžou se stát nějaké nepředvídatelné okolnosti, ale, ale po tom, co se toto vyprášilo od pusy, tak... A už nevím. další mádici jsou nachystaný. Berman, Antonelli, Lawson, je jich tam je z čoho vyberať. Poďme chváliť ďalej, ešte stále sme neskončili. Hasi, priatelia. Oba dva tentokrát, Hulken... nebo si pulit bod. <laughs> A to, to Pérez zablokoval Hulkenberga v q jednotke, ano. že možno by bol na iné... je to irrelevantné, ale Hasi ako resuscitovali svoje tempo, svoju výkonnosť, pravdepodobne, ja tam opäť vidím nejakú koreláciu s Ferrari, mm -hmm. že, že, to jednoducho funguje aj na tej typologii trate pohoná jednotka, mimo tom Mercedes vybuchol pod kapotou Hamilton, na čo bolo pre svojím spôsobom aj vykúpenie, ale pochvala pre Hulkenberga s Magnusenom, to sú veľmi cenné body a tým pádom sa dostávame uh, celkom priamo, nepriamo uh, k jednej z veľkých tém tohto víkendu. Pretože uh, rozhodnutie vymeniť uh, Logana Saržanta za Alexa Albona po tej nehode v piatok bolo dosť kontroverzné, pýta sa Shakedown F1. Uh, a teraz otázka znie. Bolo to správne rozhodnutie. Pretože obetovali saržanta, Albon to vyťahol v kvalifikácii z jeho šasy na 12. priečku, ale na body to vo veľkej cene nestačilo. Skončil za oboma hásmi a pravdepodobne to asi takticky, strategicky Williams celkom nedotiahol, ale v princípe, ako to zhodnotiť? No, saržant by asi neskončil lepšie. Tím bych asi začal. To si podle mě myslím, že je nejdůležitější věc, protože po bitvě je každý generál. Že jo? Když se dojedou výsledky, tak řeknete, no, teď to mohl vlastně Logan, teď je to v pohodě. Teď stejně ani Albon nebodoval a měl tím pádem níst odpovědnost za, za, tu chybu, kterou udělal. Ale problém je, že to už je pod i bitvě. Před tou bitvou vždycky vy chcete vybrat tu variantu, která ač se může jevit, že je nefér, nebo možná i trochu jako tvrdá a nelítostná, tak nadále jste v rámci Formule 1 měřený čistě tím výsledkem a vy chcete dosáhnout toho nejlepšího výsledku a v ten daný moment vemete to nejlepší, co máte na stole, což je pojízdný auto a pilot, který s ním zajede lépe. A tam si myslím, že nějak tak jako bez nějaký větší diskuze všichni můžeme s čistým svědomím říct, že Alex Albon měl mnohonásobně větší šanci bodovat i i ačkoliv jako by nebodoval, tak pořád ta šance tam byla mnohem větší, protože by se dalo říct, že pravděpodobně Logan Sargeant by byl o nějakou tu příčku níž, tím pádem by se ta šance jeho k těm bodům ještě mnohem víc stenčovala. Čili rozhodnutí to bylo správný, věřím tomu, že můžou asi si nějak tak jako s klidným svědomím říct, dobře, udělali jsme pro to maximum, albo nám nerozbil druhý auto, což mi přišlo, že bylo dost vidět při těch soubojích. On tak jako v rukavičkách nadával na ty hasi, ale nechtěl tam ani ten nos strčit, což je ale ten průšvih, že zase v první řadě, než by jsme vinili Alexe a nebo Logana, jakožto piloty Williamsu, tak já bych v první řadě nadále vinil ten tým. Protože Williams tady zaváhal, dostal se do pozice takový, která dneska ve Formuli 1 je absolutně neakceptovatelná. Prostě to, abyste jeli do přes celý svět, s dvouma útama a nemít žádný náhradní monokok je něco, co to se nestávalo ani před deseti lety. Ani Tedy byly náhradné monoposty, třetí je celé postavené a náhradné díly. A nejhorší na tom celom je, že oni to třetí šasy na Japonsko nebudou mít k dispozici, no. budou rádi, když ho nachystají o měsíc do Číny. Čiže produkčně, logisticky mají na čím přemýšlet. Těžko povedať, či to je otázka nákladů, či si... Lebo takto. Keď to bylo vedome riziko, že já ty peněze zainvestujem teraz do vývoja tohto a chcem to zrychlit do dvě desatiny, ale. tak se jim to velmi nepříjemně vypomstilo. O to věc, keď havaroval ještě dokonce Alex Albon. Mm -hmm. Tolko chválený a mm -hmm. s takým velkým kreditom. Takže... Jím, že ono se to stane. I mistr Tessar se utne. Ale prostě vy musíte mít ten backup. I za cenu toho, že a dvě desetiny podle mě to ani nebudou. Když se budeme bavit o půl desetině, desetině maximálně, mm -hmm. tak prostě nemůžete jet přes celou země kouli s dvouma autama. A to je prostě nepřípustné. A dívím se, že i sám James Walls šel do tohohle jakoby rizika s tím, že, že, se asi tam nějak interně domluvili na tom, že dobře po přibrzdíme tu tvorbu toho, tu výrobu toho šasí a půjdeme do tady toho rizika, protože tohle je podle mě to je takový fopa, to už je jakoby trapný v rámci Formule 1. Dobré, ale já ja zase akceptujem to riziko. Já ja akceptujem, že někdo to na seba zobral, že nebol... Protože nejseš Logan. Okay. <laughs> Chudák tam stál, ty ještě jsme ho měli tady v memečkách, tyho, v košilce. No, je no. to blbé, jsem zvedavý, to je že, že, čo to urobí z jeho psychikou a, jako se predvede v Japonsku, lebo takisto kilometre potrebuješ, ale, ale hold smola, o to horšie, že nezískali ten bod. No, to, je to, to je to, že, to je ono. Už je, že 8 hodín po závode, tu už sa nebude poradit meniť, to už môžeme si byť uh, celkom istý, ale je to nepríjemné. Zároveň mám ale takú poznámku počiarov a neviem, či ste si to priatelia uvedomili a ja vôbec netuším, že či to je cílené, alebo to je čistá náhoda, ale ja ti mám pocit, že, že to drs v tejto sezóne funguje oveľa, oveľa lepšie. Bahrain, Saudská aj teraz, my nemáme obiehačky je minimum. A naozaj, keď je manéver, dokonca mám pocit, že je viac súbojov, ktoré nie sú dokončené, že, že, ten chlapík vpredu, že ty defenzivní hráči sú trošku vo výhode, čo bolo vždy takým, takým etalónom v F1, že to predbiehanie nebylo jednoduché a to je z mojej, z mojej, strany pochvala. Myslím si, že to DRS-ko, 4 drs v Austrálii, Mohl to být i vláčik a mohly to být i objíháčky a neboli. Takže nechci to zakrýknout, možná je tohle náhoda, ale podle mě to je pro motorsport dobré. Určitě v tuhle chvíli to DRS je tak akorát, ale zase se podle mě vracíme k tomu jádru pudla, který je to ta alfa omega toho hezkého závodění, je to, ať pořádek blázní, neměníme ty pravidla. Protože ve chvíli, kdy ty pravidla zůstávají, jen se vyčerpává ten potenciál, kam to auto tlačit, tak se nám to hezky jako všechno přiblíží. Všechny ty týmy se dostanou k sobě. Už prostě není to rozdílů v rozdílech sekund, ale bavíme se tady dneska o tisícinách setinkách. Neskutečně krásný vyrovnaný závodní napříč celým startovním polem, ale hlavně ty data, ze kterých čerpá potom i FIA tak od minulého roku k tomuto roku oni dokážou, dá se říct, velmi exaktně odhadnout, kolik toho DRS vy potřebujete, aby to vypadalo tak hezky, pěkně, aby to nebylo moc a nebo málo. A to je právě ono to všechno jde prostě ruku v ruce s těma zkušenostmi v ten daný moment a podle mě, kdyby jsme opravdu protáhli tu, Možnost těch tý změny pravidel, prostě, aby jsme to neotáčeli tady každý 4-5 let, prostě nový pravidla, a dokázali jsme se posunout třeba na nějakých 8 let, tak ty poslední 2-3 roky těch pravidel by byly naprosto fantastický, Kdy prostě my si vždycky říkáme, ten poslední rok, když už ty pravidla víme, že skončí, tak je většinou brutálně napínavý a krásně vyrovnaný. Uh -huh. uh, Přistala nám to ještě podle mě velmi fany otázka od Terezky. Uh, Představme si situaci, že v Japonsku. A bude mít Albon zase v tréninku nehodu, a <laughs> že by to šasí a teraz ale to zase, zase Logan bude na striedačke? To je ono. No spíš jako další otázka a to myslím si, že možná ani není úplně v návaznosti na tohle, ale ve chvíli, kdy poškodíte to šasí, bude fungovat tak, jako funguje správně, strukturálně, aby to auto bylo rychlé? Kdo ho dostane? Dostane Logan takový jako 80% auto, protože ve chvíli, kdy v tom šasi je díra, tak ono z pohledu bezpečnosti vy ji opravíte. To se dá, to prostě zalepíte a ta struktura se prostě vždycky nějak bortí a, a to je relativně v pohodě. Problém je, že ty šasy dneska, ten monokok je opravdu, to je propočítaný na každý to vlákno, každý ten gram, to, jakým směrem vy to skládáte, jakou to má tu torzní tuhost, je brutální alchymie, fakt jako brutální alchymie, protože vy jdete do situace, že potřebujete co nejtuší. To šasí, ten monokok většinou se dělá velmi, velmi tuhej. Vy chcete fakt jako co nejtvrdší, co to jde. Ale aby ta vlastnost tam zůstala po co nejdelší dobu, abyste v průběhu uh, sezony ten monokok nemuseli měnit, protože stojí spoustu peněz. A druhá věc je, aby i v rámci samozřejmě toho skyberu, jako by ty crash testový a toho, aby to bylo pevný, ale zároveň toho krutu, jak auto se kroutí, protože ono dostává rány od do toho zavěšení zprava zleva, do toho ten zadek s kým rotuje úplně stejně, protože vlastně uh, Formule 1 má motor přidělaný přímo na šasi, takže to je dlouhý kajak, který ale proti sobě se takhle kroutí. K tomu on se kroutí takhle, protože to ta auto se nám vlastně jako prohýbá na základě toho aerodynamického loadingu, který tam jde z vrchu, takže ty kola to vyloženě prohnou. Chtěl a... bych sem ocenit toho Spartak já jinak. Jako roz, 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 rozcvička tady. A, ale ze, ve všech těchto těch směrech to auto fakt dostává brutální, zá, brutální záhul. No a ve chvíli, kdy tam je ta díra někde je nějaký to poškození. A vy neupečete ten nový monokok a dáte jenom to zalepíte. Tak strukturálně, respektive z pohledu té bezpečnosti je to v pohodě. Ale strukturálně v, tý, v rámci té funkčnosti to, to už nikdy nebude fungovat dobře. Takže já jsem vůbec vědavej, jakou, jakýho kočko psa přivezou prostě do toho japonského bůh s čím ten logan bude jezdit. Mm -hmm. A jestli náhodou nakonec neřekne, že to zase stojí za prta a že se s tím prostě nedá jet, Protože eh, pokud to neopravíte na trati, tak už to začíná trošku smrdět tím, že tam byla nějaká jakoby větší vada na tom monokoku a. No. Držíme palce, zamotali sa v tom Williamse riadne a hlavně neboli odmenení bodmi. Odmenený ale bol Yuki Tsunoda, ktorý získal pre RBčko prvé body v této sezóne. Navyše si polepšil na 7. pozíciu po penalizácii Alonza. Vynikajúca kvalifikácia, 3-0 je to medzi ním a Ricardom v kvalifikáciách. A ešte pobavím tě, je to 3-0 medzi Tsunodom a Strolom. <laughs> mimochodom na Aston Martine, který prejde postupně k Honde od 2026. Tato mince má dvě strany a není to vůbec príjemné, teda pro Juki ho je, protože za vynikající výkony, už jsme se so o tom bavili viackrát, dostal velkou důvěru, čtvrtá sezóna je zabývaný v tom týme, ale doručuje výkony a Daniel Ricciardo jich prostě nedoručuje. Dnes skončil v poradí... 12., 13. skončili jednoducho tak, okay. že za nimi boli už len piloti, ktorí mali problémy v boxoch. Je to, je to desivé, kam zmizla opäť forma Ricciarda a ako sa to opakuje aj, aj tá rečtela a on nevie. A on nevie, dostal sa naspäť do tej špirály a ja tu vystřelím otázku, ktorá prišla Jinak všimněte si, kolko. Vy uh, chcete Lego? <laughs> ne, ale všimněte si, kolko fanoušiček. A tu máme Kinga, dává otázku, ale že z mosta do Prosta. Prosím vás, víme na Ricardo Lawson až po letné přestávce, či už skôr. <laughs> fú, že? píská tam, fú, šípí. A ukáli, mu tam to... No, Kinga. tvrdý, no, tvrdý, je to brutální, Teda asi jako nikoho by to nenapadlo. Kdyby a... se Ricardo volal DeFries. Ako minulý rok se stalo. Lebo sbírají se v promladě body. Ani marketing. No, na druhou stranu přece jenom Ricciardo má velkou výhodu toho, že za sebou nejenom ten marketing, ale má za sebou už i jakoby historii, která mu nahrává trošičku, nahrává té situaci, že vlastně svým způsobem nějak mu všichni věří, že tu rychlost ještě má. Ale těch škraloupů tam už je teda sakra hodně, protože McLaren do toho, myslím si, že ani Alpin, je to působení, už to všechno jako tak nějak jako zavadá, není to vůbec jako dobrý. A když už tam vypadalo trošku takový to světlo na konci tunelu, ve chvíli, kdy skočil vlastně do, do RBčka, respektive Alfa Tauri, tak tahle sezóna je naprosto tragická a, a, on potřebuje velmi, velmi nutně a velmi rychle potřebuje výsledky ani ne z pohledu toho, protože bude to znít divně, ale já se nebojím o to, že jeho by vyhodili, respektive, že by on byl někým nahrazen, protože RBčko samo o sobě se dostává potlak na základě toho, že Honda bude odcházet a spíš Yuki Tsunoda, bohužel, i přesto, že má velmi dobrý výsledky, mm -hmm. on v tom pedoku je braný pořád, jako protože prostě je hondy. On vůbec nemá linku na Red Bull. Žád, ale on nemá linku na nikoho, to je nejhorší. Na tom. A. Že vlastně on tam nemá takovou tu to spojení někoho, nějakého takového toho ochránce, Kromě té hondy, kde prostě oni za ním stojí a vlastně na základě těch peněz, které do toho investují, tak proto tam je. Ale všichni ho nadále tak berou. Nikdo ho nebere tak, že by si řekli, ty vůbec, když on sedmý, nazbíral body, jezdí perfektně. všichni ho mají zaškatulkovaný ho prostě takhle a dostat se z té škatulky jemu se vůbec nedaří. A to je podle mě dost velký problém, protože ve chvíli, kdy Honda odejde z Formule 1, tak je velká pravděpodobnost, že právě Yuki co taky. Protože už za ním nikdo nebude stát a já nějak vůbec nevím, ani nedovedu si představit jediného šéfa týmu, výma France Tosta, který už tam není, který by prostě šel a řekl by, hele, Juky, my tě chceme do týmu. Ale to poradí se podle mě ještě zahrká. Ta Honda v Astone bude, bude relativně silná, velmi špekulujeme a sám Juky si to uvedomuje byli, v tom... Yuki a Lance spolu, jo. No, ale tak uvidíme, koľko Lance to bude bavit. Taký je to je pravda. Ďalšia vec. Ale Yuki si to uvedomuje a i to povedal před novinármi, chcem zvýšit svoju hodnotu jako jazdca. A to je maximum, čo môže samozrejme aj predtým uh, urobiť. Uh, poďme na záverečnú otázku, uh, pretože, uh, pretože steak byl bol vlastne iba kick, ale stále to bol zauber a stále mali obrovské problémy v boxoch s maticami. Je to už uh, naozaj, že, že trestuhodné. Uh, dajme si uh, trošku prepočtov. Zauber v doterajšom priebehu sezóny absolvoval 11 zastávok v boxoch. Piloti tam strávili 158 sekund, čo je v priemere 14,4. Uh. Súhrný čas je navyše už teraz větší než počet všetkých minuloročných zastávok Science Strola Firstava. Bagaz... Strašné. A správna otázka od Pavla, že či toto ide aj za Audi, že či toto naozaj máme brať ako ako prechodnú vec. Vlastne, že toto s Audi nemá v princípe nič spoločné? No mě to překvapuje, musím říct, že mě překvapuje celkově uh, ta akvizice, jakoby jak probíhá. Protože ve chvíli, kdy vy vlastně vstupujete do nějaké společnosti, tak většinou už začínáte si dělat nějaký, jak se říká to due diligence. Vy si procházíte, co tam je, co je dobře, co je špatně a snažíte se podle mě hned už pro počátku vycházet z těch faktických dat, které tam jsou hned na začátku. To znamená, že vy víte, že tohle je slabý, tohle je slabý, tohle je slabý a začnete vyvíjet tlak, minimálně třeba ještě na začátku třeba na toho majoritního vlastníka, aby s tím začal něco dělat, protože do budoucna vy v tom budete mít větší podíl a, a bude vám tam patřit větší část, tím pádem chcete, aby ta společnost, do které vstupujete a postupem času ji vlastně přebíráte, aby byla co nejzdravější. A to mi přijde, že tady se vůbec neděje a je to pro mě něco, co mě hrozně moc překvapuje, že Audi se tváří prostě... Kluci, vy si tam závoďte ještě, ještě dva roky a my pak přijde ty, všechno změníme a smažeme vás. Ale jsem na to zvědavý. Ale s tímhle s tím přístupem? Oni víceméně padají na takovýto jako pomyslný dno a je to něco, co jsme se bavili vlastně v kvalifikaci o tom, nasadit si ten benchmark. To, když si nasadíte to prvotní fungování, že budete jezdit prostě nějaký čas 1.20, a chcete se dostat pod něj, tak tomu máte mnohem blíž, než když budete jezdit 1.21 na jistotu a pak najednou smažete jednu sekundu, bude to obrovský skok. Ale po tu dvacítku se nedostanete. To je to samé tady v případě, vlastně, uh, v případě Saubru a Audi, kdy mi přijde, že oni budou muset potom udělat ne ten finální krok k tomu, aby právě z nějakého 12. místa se posunuli na ty bodované příčky a potom třeba na ty pódia. Ale oni vyloženě z těch posledních míst aby se někam posunuli, tak to už se zase nebavíme o pětiletce, tam už to je desetiletka. Najmä, keď hládají matice, dostali za něj i pokutu, která jim tam se ještě vyvlíkla. Uh, opět, je to podle těba, oni přiznali, že zmenili nějaké vybavení, no, evidentně tam museli něco vytunovat a nie správným směrem. Vypadá to tak, no, asi snažili se možná ušetřit. Hmm. Těžko říct, kam, že samozřejmě ne možná asi peníze, ale spíš váhu. Každopádně, ale když víte, že na jedno víkendu ta matice selže. Tak jdete vyzkoušet a musíte ji změnit. Ale to, že vám to sel, že v podstatě každý víkend a není jedna, mě podobně určitě byly ještě další bůh kdy v trénincích a tak dál, tak jen to potvrzuje zase ty výrobní kapacity, ty nastavené kapacity, které ten, ten, tým má, že nedokážou reagovat. Tím pádem nemají prostor, tím pádem nemají dostatek financí. To znamená, že všechno jde v ruku v ruce s tím, že až tam přijde audit, tak, tak, jako jsme to všechno nahromadu, takhle to hodí do koše a budou muset stavět všechno od začátku. vy nehodili do koše obě dvou pilotů, kteří bojují o svou budoucnost dnes, kto vie, možno mohli konkurovať Hásom, mohli být na úrovni Williamsu. To tempo nebolo zlé, priniesli upravené predné krídlo, hold, uh, mali tam Smolnu vlastně tu ani nie, že nehodu, ale Joevi to zlíhalo v kvalifikácii, čo opäť možno príliš odľahčené. Ale idú hranu a neboli odmenení. Velká smola, spomínali sme aj oboch pilotov Alpín, ktorí takisto budú chcieť zdrhnúť z toho týmu ďalšie dve sedačky, čiže v silly season sa budú diať podľa mňa veľké veci a naozaj, že Škatulata, zatraste sa a, a bude to ještě poměrně vzrušujúce. Verím, že vás bavila dnešná velká cena Austrálie Samozřejmě ne, nebylo to, že wow, teraz odpadáváme milion manévrov, ale podle ale to Ferrari. <laughs> <laughs> OK, ale na záver nám ještě samozřejmě chýba tradičné hodnotenie pilotov. No, takže ideme rozdávať známočky a teda e, povieme vám, že samozrejme všetko je subjektívne, stále to platí a v niektorých prípadoch to bylo naozaj velmi jednoduché, ale v niektorých. Hneď si to povieme. Tak e, ideme poda tabulečky, to znamená, že Max Verstappen nedokončil. No, vždy to je problematické, keď nedokončí po technické, no, Máme tam osmičku, myslím si, že jako to tempo mělo slušný, ne ani to závodní, ale na to, jak byli nervózní, tak nakonec zase poskládal tu kvaldu. dal to tam, zase dal dobrý start a pak už je to všechno někde. Čeko Pérez, toto je první takový problémik. ako vyhodnotit Pérezový výkon, nakonec jsme se shodli na Peťke asi tak, jak ve škole skoro by to tady stálo jako za to, ale ta pětka, no, nedá se nic dělat, to tempo tam teda vůbec nebylo. Ferrari, tu je to poměrně jednoduché, science desina, to do do, rovno podpísať, Leclerc, tam jsme se trošičku tak potichučky hádali, lebo to devinu nemůžeš dát, ani kvalifikácia dobrá, nakonec Sedm. Sedmička. Mercedes, no a tu sme sa naozaj spotili. Tu sme sa seriózne spotili, pretože Lewis Hamilton kompletne stratený aj v kvalifikácii, v tých pretekoch, pokiaľ jazdil uh, vo svojej podstate nevýrazný, nedokázal sa dostať dopredu. Dali sme mu štvorku a napokon rovnakou známku, štvorku sme dali aj Georgeovi Russellovi, pretože vlastne ta kolízia je kontroverzná, je rozporuplná, ale nejako sa to začína Georgeovi uh, opakovať a a bereš ty do úvahy ten argument, že, že prostě musí být pozornější, že, že světový jazděc by taky to chybí robit nemal? Rozhodně. Ono samozřejmě lehce se to řekne takhle jako gaučová rada, mm -hmm. ale je vidět, že to auto nefunguje. To, co si budem prostě ta nestabilní zhátě, něco, co vás fakt jako ubíjí, to je opravdu nejhorší, že vy si říkáte, že to do té zatáčky dáte, že to bude v pohodě. A ono se to najednou utrhne a není to v pohodě. A to jsou prostě momenty, které vám fakt jako podrývají to sebevědomí. Průšvih je, ale že sakra bylo to poslední kolo, předposlední kolo. Poslední vlastně dokonce. Posledný. Úplně poslední kolo. Tak aspoň to dovezu. Už jako chápu, že chci v ještě aspoň jedno místo jako si tam zabojovat, ale nejdu do rizika, že bych nedojel. Takže tady bohužel asi za to že George a bohužel no, čtyřka, fakt je to špatný. Pojďme na McLareny, na McLareny, protože uh, tu zase treba pochvalit Lando Norris. Kritizovali jsme ho v minulosti, najmä chyby v kvalifikaci, napokon poskočil na třetí priečku, udržal si to v pretekoch. Týmová strategie nebyla ideálna, ale napriek tomu, Udělujeme. Landonoris 9, Oscar Piastri osm za tu Bramboru, ale dobrá týmu, bych dal tak tři body maximálně, protože Škoda mohli útočit na dvojku, ale i tak za McLaren super. No Fernando Alonso opět robil, co mohl, žmíkal z toho Astonu absolutně všetko. Zhodli jsme se napokon na sedmičke. a Lance Stroll Jezdil dnes. Viděl ho tam někdo? Ne, ale body přivezl slušný. Šiesta priečka pro Lance'a Strolla, takže je z toho Sedm. sedmička. Dobré. Uh, no, joj, a teraz pozor. Mm, Rikardo. To bolí. To je vlastně naše nejnižší známka, kterou jsme dali a je to trojka. Stejně jako jeho startovní číslo. Tam je problém často v tomto v tom, v tom, tom známkování, že každý ten, ten pilot má nějaký ten benchmark, nějaké očekávání. A od, od vítěza v 8 velkých cien naozaj očekáváme oveľa víc, jako Ricardo predvádza a myslím si, že i on sám to. A on tam hlavně, podle mě, ještě největší průšvih podle mě za co nám to hodně umocňuje celkově ten pocit z toho Yuki Tsunoda, protože Yuki mu jsme dali devítku, ten RBčko dotlačil na krásný sedmý místo, krásný body a právě ten kontrast s Ricciardem vlastně zase zlepšuje právě Yukiho výsledek o to víc, kde právě navíc to degraduje ten Ricciardův. Pozrám se ještě do cíla a Tsunoda vlastně skončil iba dvě sekundy za strolom. A byl ten safety car, to, to je ale, něco, ale ne, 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 určitě nebyl daleko. Hej. Uh, takže to bylo RBčko, Williams. Prr, tu vlastně, no. 6. Alex Albon. Není to moc, nakonec toho nebyly ani body. Vlastní chybou vlastně dostal Logana Saržanta mimo mimo jakýkoliv možností účinkování. Keby získal ten bod, tak ta debata je úplně jiná. Uh, tu kvalifikaci ustal velmi dobré ale jednoducho body nezískal. A my jsme frajeři, my jsme na ně totiž zapomněli, jak ne? Na Logana. <laughs> Chudák a, Logan. Udáme známku. No nemáme mu dať aku vůbec. No tak zdvorilostně mu dáme mu no dajme mu čo, trojku? A čtyřku, cena u těch je. Dobre, no. no. Budem doufat, že když by jezdil, tak by určitě zazářil. Že by byl lepší jako Ricciardo. <laughs> to? Ale, no, no. No ale určitě by bylo třeba před Bottasem, Joeem a Gaslem. Tím pádem by byl za Ricciardo, protože tyhle tři měli technický problém. Dobře, že se z toho vykecal. Pojďme na Alpiny. Uh, rozobrali jsme Okona, mal smolu v pretekoch, ale solidná kvalifikácia, těšil se z toho jako position, takže pre Okona tam máme šestku. On je dobře, i ten první začátek vypadal jako docela nadějně, ale pak už bohužel tam byly ty technické problémy. Pier Gasly poměrně neviditelný, i aj, aj kvalifikácia poslabšia, uh, v závode napokon 13. pozícia je relativně lichotivá pre tento monopost, takže 5. Uh, no, kik za ober. A oni jsou ještě k tomu neviditelný, nejenom, že mají technické problémy, ale ale... klavější auto a neviditelné. My jich vidíme furt v boxoch, keď je pruser. To je strašné. A to teraz se s nimi bude vlíct. Takže uh, Bottas a Chou dostali... 4. 4 a 4. 4 a 4. No a na záver sme si nechali geriatriu <laughs> z Hásu. <laughs> Bombardiáky. Bombardňáky z Hásu, obaja na bodovaných priečkách. A tento raz to bolo absolutně čistým jazdeckým spôsobom. Nebyly tam žiadne neferovosti. A byli jsme celkom šlachetní, jako na to ano, pozor. No, dvě osmičky, osm a osm. Tady se to opravdu zaslouží, že si vybojovali. Samozřejmě s přihlédnutím trochu keškeský, ale dokázali oba ty monoposty bodovat, takže pro ně každý bodík je jak ze zlata. Tak, priatelé, pokojně nám napište do komentárov, ak nesouhlasíte přidáte svoje argumenty, je to úplně v poriadku. Blížíme se totiž do uh, fázy našej oblubenej, Není záver, ale právě, že ideme rovit radost, ideme rozdávat darčeky, takže v akom a poradí, prosím tě, lebo my máme toho ještě víc ako dost? No, úplně nádherně, Zrekapitulujeme si, že o tohle krásný Lego, který mě se na zase úplně brutálně líbí, Arton se i s pohárem tady můžete na něj vzpomínat doma na poličce, tak to bude v následujícím příspěvku, to znamená sledujte naše sociální sítě. Ale myslím si, že tady máme druhý McLaren, když už jsme ho teda tak vychválili, teda trošičku už modernější, papájový zase zpátky, uh, za nejlepší otázku. Nejlepší otázka, dobré, čiže toto je na Instagrame, uh, Ice Kingu, a nejlepší otázka, klobuček dole, jinak pomůžeš mi s tím, alebo... Lebo mne se napokon páčila i tato záverečná. Toto bylo celkom drze, ale priamo čiare. ale, ale... No. <laughs> tohle je dobrý, tohle si myslím, že asi Tereska by to byla. Tereska Kroupová. Vyhrávaš toto krásne Lego, dúfam, že poteší a zároveň motivujeme aj vás všetkých. Uh, nie len do ďalších debriefingov. Uh, spomínali sme Instač a pojďme na naše koleso šťastia, protože stále máme Ako každý debriefing, dispozici dve městěnky v našem krásnom štúdiu. Už to nebude až taká kritická vstávačka na Japonsko, ale přece ale jen těšíme se. Hlavně se přiznejte, kdo se nezapojil tentokrát, a teď už jo, protože jestli jste se nezapojili naposledy, kdy to pro nás bylo to nejtěžší v rámci Austrálie, tak samozřejmě se už nezapojujte, to nás bude naštvarý. <laughs> to si dělal srandu, pojďme to roztočit. Pojďme to roztočit. Jeden dvě dve vstupenky prosím, napíšte nám na info a svoje adresy, prihláste sa a je to Dan Hlouch. Dan, gratulujeme, tešíme se na teba. A pozor, máme tu ešte jednu súťaž, počúvaj, ale máme Vianoce, tak to takto skoro. Horst Fuchs, předveď se. <laughs> Podpísaná Ice King flaštička Šarlom Mám to tu v apke. Ha. Teraz hovorí, že máme ešte chvíločku počkať, kým načítá všetkých súťažiacich. Bylo, bylo vás, vás. Uh, to, dobré pozrám, 11 500. A uh, vydržte. Uh, ty zatiaľ, Pepa, skús povedať, čo nás čaká a čo nás neminie v Suzuke. Já ja pripomeniem, že Pirelli z najmäkšej sady prejde na úplne nejtvrdší, čo určitě nám zmení uh, priebeh a, a typológiu toho celého. Žrebujeme, prepačte, detail potrebujem tuto. Žrebujeme. <laughs> Oh. A je to, čekaj, -le -lenink... Leninka, v podstatě asi, ne? Ano, napíšeme, gratulujeme, gratulujeme, originální podpis Šála Leklerka. Čo nás čaká, čo nás podle teba neminie v Japonsku? Uh, McLaren vraj si tam velmi, velmi trůfá. Asi ano. Myslím si, že McLarenu by ta trať mohla vyhovovat. Bude zajímavý sledovat, co Ferrari, protože mně přišlo, že udělali docela slušný krok v rámci těch rychlých zatáček. Ček, ček, ček. ček, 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 ček A devítka, desítka v Austrálii. Velmi jako složitá zatáčka, změna směru a to auto tam fungovalo. Konečně ty piloti se nebáli to poslat do té devítky hnedka z kraje, což je relativně dobrý náznak, že i v Japonsku by jim to mohlo fungovat společně s přihlednutími k tomu, že samozřejmě Max First bude zpátky ve hře. No ale největší otazník za mě prostě jsou ty pneumatiky, protože to bude divočina. Myslím si, že na Japonsku i na tu nejtvrdší zase sadu bude, bude trošku trápení. A Bůh k tomu, co, kdo, jak vyčaruje s pneumatikama, protože ta strategická volba by to mohla ještě trošku i tím zamíchat celkově. Veľmi sa tešíme, pretože je to Suzuka, je to nádherná trať. Navyše je tam zmena v kalendári. Kto ví, co čo počas je. Přesně, to je další otázka. Peštec, števo, opäť, s něčím, It's cooking. Dobre, priatelia, za nami. Teda tretie podujatie ročníka, veľká cena Austrálie. Verím, že tifózy ešte stále oslavujete. Vlajka už by mala byť vstýčena v Maranele. A pripomíname opäť vstupenky na Ice King Tour do Hradca Králové, kde to bude naživo debriefing velké ceny Číny. Viac jako tisíc fanúšikov opäť pod strechou. Těšíme sa na vás. Užite si týždeň volná a potom už sa těšíme na Suzuku. Ahojte. Mějte se krásně. Čau.